Krásné odpoledne, milí posluchači. Vítejte u živého vysílání ze studia Rokycany na svobodném vysílači. Dneska máme už dlouho avizovaný pořad. Ten pořad je avizovaný už skoro 2,5 roku, kdy jsem vlastně svým posluchačům, svým věrným posluchačům, který poslouchají na začátku, dal takový slib, že sem dostanu do rádia prostě Marka Revoltu a dneska je tady, aby mi pomohl splnit ten můj sen, takže já tě tady vítám. Čau, 2,5 roku, tak to je síla, ne? 2,5 roku, ale jak jsem ti říkal před vysíláním, tak to jsem tě ještě zval k mým rodičům do pokojíčku a teď jsme tady už konečně v nějakém studiu, takže z toho mám velkou radost. Takže krásné kdyby, to tady. Jo, děkuju. Kdyby tě někdo neznal, tak já tě nechám, aby si se představil a řekl bys si, co chceš do úvodu. Super. Takže moje jméno je Marek Kaleta a jsem motivační rapper, používám k tomu umělecké jméno Markus Revolta momentálně. A mojím takým životním posláním, co mě nejvíce dělá šťastným, je, když vidím, že jakákoliv moje aktivita způsobí, že někomu se daří lépe. Tak a nejvíce miluju hudbu, takže to dělám prostřednictvím muziky. Takže nazval bych to motivační rapper. Hlavně motivační rapper, skladatel a šířitel celosvětové osvěty. No, tak jsem tě poznal i já vlastně z toho prvního alba. Ty tykonc budeš vydávat 4. album v pořadí, takže o tom na to se hlavně zaměříme. A pak tady máme otázky od posluchačů, které přišly už před vysíláním. A mám tady nažavený e-mail, takže kdybyste kdokoliv chtěl napsat nějakoukoliv otázku, opravdu jakoukoliv otázku, tak na studio.rokycany@gmail.com a také na studio.rokycany/svcs, kde tedy ty dotazy tady přečtu Markovi přímo do vysílání živě, takže opravdu se nebojte ptát se na cokoliv, pokud přijdou 2 stejné otázky, tak se prostě zeptám jenom jednou, takže pište. No a já bych se teda do úvodu, teď teda nevím, čím začít, jestli tvými začátky, jestli o tom jako rád mluvíš, nebo já tady mám jednu takovou otázku, jo, která se vlastně k tomu rovnou i jako hodí. Jo. Jaké mám to tady připravený vlastně, co, jaké jsi měl dětství a co tě nejvíce ovlivnilo v dětství, že toto děláš? V dětství, co mě nejvíce ovlivnilo? Určitě bolest. Mm-hmm. Protože kdyby ten člověk zažíval jenom štěstí, tak by neměl vlastně žádnou pohnutku se zamýšlet, co je špatně s tímto světem. Mm-hmm. Ale pozoroval jsem, že lidé se znehodnocují, lidé se ponižují, lidé na sebe útočí, lidé, jo, když počítám úplně to dětství, že člověk, zažíval jsem i psychické bolesti a kladl jsem si otázku, proč se to děje. Že to dítě je nastavené tak, že ještě tyto věci nezná. Já si to dětství hodně vybavuju, hodně pamatuju. Mm-hmm. Takže první určitě hodně bolesti, které se přešlo do té psychické a pozorování toho, co se to děje, proč se cítím zle, proč se cítím špatně, proč lidé na sebe útočí, proč mě někdo zbyl, že proč se děje vlastně násilí, že? Mm-hmm. A tady ty byly první, si pamatuju, moje první filozofické třeba ve školce, kdy jsem seděl a snažil jsem se porozumět tomu, co to je, že co se to děje, nebo když se rodiče hádali, nebo když v televizi jsem viděl, že někdo na někoho zaútočil, zabil, tak jsem si kládl také ty první otázky už, že co se to děje, co to je. Takže nejvíce mě ovlivnily bolestivé zážitky a taky ten pocit, že přijít na to, jak bolest, utrpení, nenávist, agresi, vymanit, aby na tomto světě nebyla. Mm-hmm. Že věřím, že tam v hloubi za tím vším u každého je taká ta pohnutka, aby byl mír, mm-hmm. aby bylo mezi lidmi přátelství, aby bylo porozumění. No to je vlastně přirozenost, že jo, ta láska, mír, to všechno je jakoby v člověku zakořeněno, protože jsme jakoby ty bytosti, které opravdu to považují jako za ten základ toho všeho, ale jsme nějakým způsobem přeměněni na to, aby jsme to viděli jinak, jo, třeba ať už teda tím školstvím nebo médiama, jo, všechno.
A když vlastně si říkal, že vidíš v té televizi to násilí všechno, když ty děti se na to dívají od malička, tak jim to přijde už potom normální, že jo? Ano. No a ty vlastně tu bolest z toho dětství si potom transformoval do toho alba evoluce vědomí, kde opravdu jako byly nějaký ty tracky, které opravdu mapovaly něco z toho tvýho dětství, ale ty si vlastně nezačínal jako revolta, ty si začínal ano. ještě jako někdo jiný, tak jestli můžeš tomu něco trošku říct. Takže předtím jsem byl ještě maras a zajímavě si všiml toho, že evoluce vědomí, tam je hodně bolesti. Mm-hmm. No to rozhodně, tam je jakoby nasranost na svět, bolest. Je, tam je hodně bolesti, spousta lidí, ne každý to zachytil, ale i to je ten důvod, proč si myslím, že to tak způsobilo velký boom. Nebo myslím, já jsem o tom přesvědčený, že lidi se trápí a zažívají bolest. A já jsem tam vlastně filtroval tu svoji bolest a tu naštvanost na to a proto to zaujalo tolik lidí. A takže předtím jsem působil k tomu jako maras a tam právě z toho čerpám doteď vlastně, že já se snažím šířit, že ti umělci by měli vzít zodpovědnost za to, co šíří, protože to ovlivňuje mládež. A já si pamatuju, jak to ovlivňovalo mě. Jo? Můj první taky vzor rapu byl třeba Eminem, tak jsem chtěl vypadat jako Eminem. Jasně. Jo, chovat se jako Eminem. No, když jsem byl skejťák, tak ten, kdo byl nejlepší skejťák, tak jsem chtěl být jako ten skejťák. A samozřejmě, když ten rap byl taky jako gangsta, tvrdý, násilný, útočný, tak já jsem přijmul takovou tu tvář a začínal jsem, ne všechny, ale začínal jsem, třeba půlka mojí tvorby před revoltou byla frajerská, jo? Že jsem si hrál v podstatě na frajera. Půlka byla super, že půlka byla už tehdy hodně osvětová, nebyla ještě kvalitní, ale byla hodně o míru lásce, ale půlka mi přeplo a snažil jsem se šířit hrůzu. A dají se ještě někde najít ty písničky? Jasné, Mara SS. Jo. A některé jsou super, třeba Klid v duši, to je hodně, hodně starý song, třeba z roku 2009. Jo. Takže jsou ještě nějaký písničky, které od tebe neznám, tak to mám domácí úkol. Hej, Klid v duši a tam je krásný text, nádherný text, který i teďka bych dal. Jo, tak to je super, tak určitě, kdo to ještě neznáte, tak si to puste. Takže ty jsi začal vlastně jako ten maras a co vlastně způsobilo ten přerod na toho revoltu? Já myslím, že to popisuješ v tom Zahoď masku, že jo? Nějaký takový ten okamžik. Tam je strašně moc faktorů. Strašně moc faktorů, které jeden moment nejde vytyčit, ale když řeknu jeden taky nejsilnější, protože to je více momentů, které poskládali skládačku, že o to zjišťování, čtení knížek, zajímání se o to, že jsme duchovní bytosti. Nejvíce mě zasáhly konspirační teorie, samozřejmě, to byl taky můj začátek. 11. září, když jsem zjistil, že to není tak, jak nám řekla televize a že vlastně někdo pro nějaké jiné záměry, ať už to jsou finanční nebo jakékoliv jiné, začít válku v Afghánistánu, tak někdo prostě rozhodl o smrti 5000 lidí. Co mě tak zasáhlo, já jsem si říkal, předtím nemáš, že se něco takového může dít. A jako mladý kluk, že 15-16 roku, zjistí, že někdo dneska rozhoduje o životě 5000 lidí. No a jak jsem to pozoroval, teď jsem zjistil, jak funguje bankovní systém, jo, na světě, že lidé v podstatě kontrolují svět, ti, co kontrolují bankovní systém. Takže jsem začal zajímat, jak to teda funguje a začít hledat to pozadí, kdo je za tím vším. No a samozřejmě, ať už se bavíme o rodině, přátelích nebo největší politické scéně, vždycky to funguje tak, že tam je někdo, kdo ty problémy vytváří. Když existuje problém, vždy tam musí být někdo, kdo ten problém vytvoří. Mezi dvěma lidmi, mezi dvěma národy, mezi kýmkoliv. No a to jsou právě tito lidé, kteří pro svoje zájmy vyvolávají války, vyvolávají spory, zadlužují země. A když jsem to zjistil, říkám, ty brďo, to je pár lidí, kteří ovlivňují to, že miliardy lidí zažívají bolest. A já jsem právě z dětství měl také to vnímání, že chci zastavovat bolest. Že... A teď jsem viděl, že nějací lidi způsobují bolest milionům miliardám lidí. A to mě jak probudilo, že najednou, jak kdyby to poslání tady na to planetě jsem našel, že najednou, to je moje hra, protože já jsem vždycky soupeřivý týpek, prostě, kde se hrát fotbal, musím být nejlepší, kde se hrát basket, musím být nejlepší, musím mít soupeře nějakého, a říkám, tohle je můj nový soupeř. Prostě ti lidi, kteří způsobují bolest miliardám lidí,
s tím, že zotročuju skrz finance, skrz bankovnictví, skrz války. To je můj nový soupeř. Obrovská výzva. A samozřejmě, co já tady můžu v pokojíčku dělat, tak jsem začal o tom rapovat. To byl první krok. Ještě jsem neměl žádný plán, jo, ale začal jsem aspoň o tom rapovat. Teď už se vlastně moje cesta je tak, že já stále hledám lepší a lepší způsob, jak více a více lidí zbavovat bolesti. To je moje poslání. Dřív vlastně na tom prvním albu si to bral skrz tu agresi, skrz ten vztek, skrz to utrpení vlastně. Pomalinku si se přerodil na to, že vlastně teď to je skrz to pozitivní, že jo, skrz tu motivaci, jo, proto vlastně je to ta evoluce vědomí, pak je vlastně motivace k činům, že jo. Snílek, to už je hodně, když člověk už opravdu jako opustí tu bolest, tak jo. Tak. A no. Tam jsem se právě hodně vzdálil, máš krásné pozorování, tam jsem se hodně vzdálil od fanoušku, to jsem pozoroval, protože ti lidi jsou stále v bolestech a stále v trápení, nebo jdeme tomu v nízkých emocích, smutek, beznaděj, utrpení a mají hodně problémů. Já jsem se dostal do bodu, jak jsem na sobě pracoval, kdy už jsem toto jako neměl. Jo? A už jsem vlastně byl šťastný a snažil se šířit to štěstí, jenže dneska nejde, já to říkám v jednom songu, nemůžeš přijít za ubrečeným člověkem a říkat mu, že život je krásný, prostě no. On tě pošle do háje, no, tady no, nemůžu být prostý, že? No, jo, můžeš. Jo, můžu? Tak tě pošle do prdele, že mu to je nereálné. Takže ty vlastně, abys pomohl lidem, tak musíš jít za nima dolů, abys je vytáhl nahoru. Takže je to přesně tak, první album Bolest, které jsem se snažil dostat. Druhé album, řešení, akce, činnost, makání, tvrdá dřina, protože to je způsob, jak se té bolesti zbavovat. A třetí už bylo jako užití si toho stavu, kdy si se dostal do dobré kondice, do dobrého vědomého stavu. No a zajímavé je, že největší pozornost zaujímalo první album, což znamená, že nejvíce lidí je v bolesti. Druhé album, činnost, způsobila nejvíce změn reálných. Což znamená, že nejvíce lidí mi napsalo, že něco ve svém životě změnili k lepšímu. Což mě, já beru za nejúspěšnější album motivace k činům druhé. Z tohoto důvodu, že mým účelem není zaujmout miliony lidí, mým účelem je změnit miliony lidí k lepšímu. A to se dělo právě u motivace k činům. No, člověk může právě díky těm albumům taky, když tobě někdo přijde teď a pustí si od začátku do konce, tak může projít skvělou změnou, že jo, transformační, jo. Protože ty máš vlastně ty fanoušky, který s tebou třeba začínali, takže se začínají nějakým způsobem odkloňovat, když třeba už s tebou nesouhlasí, nebo prostě už říkají, hele, tady na tom prvním albumu se byl takovej, teď jsi takovej, mně se to nelíbí. Jo, to mně přijde jakoby nesmyslný, protože třeba když si máme Linkin Park, jo, tak taky si pustíte první, poslední album, to je prostě neskutečná změna. A nejde jim říct, prostě, že jako hrajte to, co jste hráli před 15 lety, to prostě blbost. A já jsem jenom chtěl ještě zpátky k tomu evoluce vědomí. Když jsem teda přemýšlel, jaký písničky teď pustíme, tak já myslím, že ta úvodní písnička na evoluce vědomí Otevři svou mysl, tak to je písnička, kterou by se mělo pouštět na školách. Nebo, to mám rád. Jo? To je vlastně písnička, ve který během 5 minut řekneš neskutečně moc informací, který donutí člověka přemýšlet. Jo. Takže já bych to udělal tak, že z každého alba něco pustíme. Dobre. A určitě, až teď budeme za chvilku něco pouštět, tak pustíme tu Otevři svou mysl. Protože já, když jsem začínal se Svobodným vysílači, tak tahle ta písnička hrála neustále. To bylo prostě furt dokola písničky z evoluce vědomí. Pak jsem si říkal, že už si musím najít někoho jiného, nebudu jenom pouštět toho Revoltu. Jo, takže tu si potom pustíme. No a ty si teda potom z toho marase, tedy z toho začátku, si teda dostal nějaký ten impuls, že by si měl trošku změnit i ten svůj obsah té hudby, i ten svůj život a začal teda ten Revolta, že? To bylo někde v roce 2011 nebo 2012. Ano, tak a zase díky bolesti. Dostal jsem životní lekci, tak a moje nejhorší období, které jsem v životě měl, měl jsem po koncertě jsem měl rváčku a měl jsem zlomenou čelist, hrozilo, že už nikdy nebudu rapovat, takže ochrnutá část pusy, opustila mě holka a ztratil jsem v podstatě taky respekt, protože jsem ztratil i svoje fanoušky, že už jsem předtím rapoval a byl jsem na dně v podstatě. No a byl jsem na dně do té doby, než jsem
měl ten postoj, že ten mi ublížil, ten mi ublížil, ten mi ublížil, ti mi ublížili, ti mi ublížili. Jak jsem měl tento postoj, tak se to nemohlo změnit. A pak jsem ho přehodil, že počkat. Ale já jsem si to musel nějakým způsobem způsobit já. Já jsem vedl takto ten život, že teď ležím v nemocnici, mám zlomenou čelist, nemůžu mluvit, opustila mě holka a tak dále a tak dále. Nebo opustila, rozešli jsme se. I moji vinou. Mm-hmm. Že tehdy to bylo, že jasně, ona, teď ona, už vím, jasně. Že však já jsem byl taky blbec, že. No a jak jsem tohle přehodnotil, že já, což znamená, že já jsem si to posral, takže i já si to můžu zlepšit. Ale jak má člověk, lidi jsou často v tom stavu, takže tohle byla moje největší změna. Mm-hmm. Že dostání se do toho stavu, že já jsem ten, co si... Protože když se daří člověku, tak každý říká, jo, to já, to jsem já udělal. Jo, to jsem já udělal, já jsem mu poradil, já jsem udělal. A když se nedaří, tak všichni... K tomu je úplně výborná věc, když potkáš člověka, jak se máš, ten hovnu oni prohráli, jo, jako tým. A pak my jsme vyhráli, jo, prostě. My jsme vyhráli, ale oni prohráli, jo. Pěkně, když fanoušek, že? Přesně. My jsme vyhráli, řekne, ale oni prohráli. A když se hraje mistrovství, tak prostě oni prohráli, prostě Češi, a teď my jsme vyhráli. Češi, prostě, jo. Jo, takže to je přesně ono. Když se daří, tak každý byl, jo, to já jsem udělal, to já. Ale jak se něco posere, tak se všichni, tak jako, systém, to rodiče, to peníze, jasný. Špatné nastavení a tak dále. Vyníka najdou lidi vždycky, že jo, to je velice jednoduchý. No tak pak, že jsi teda začal s tím revoltou, tam vlastně ten příběh, když by někdo chtěl, tak ten třeba popisuješ dobře v tom 8 bojovník třeba, na tom motivace k činům, to je dlouhá písnička, kde vlastně to všechno popisuješ, zahoď masku, že jo, tam vlastně popisuješ to, co jsi teď říkal, takže to si každý může nastudovat sám. No a já teď se ještě zeptám na jednu takovou otázku, která tady je, ohledně trémy. Když tedy můžeš to brát buď teď, nebo když jsi byl maraz, když jsi začínal, máš trému před koncertem anebo před přednáškou, jak se s tím vypořádáváš? To je první část otázky. To je super dotaz. Tréma byla můj celoživotní problém, nebo respektive od nějakého dobu, kdy to začalo. Mm-hmm. Takže já jsem byl nejlepší tréninkový hráč, když jsem hrál už basket a přišel zápas a já jsem byl vyklepány. Mm-hmm. A furt jsem tím trpěl. Byla zkouška ve škole, tréma. Postavit se před lidi, tréma. Koncert, třikrát na záchod. A furt prostě tréma, furt klepání a já jsem si říkal, co to kurňa je? Co to je? Jo, jo. No a samozřejmě dneska tím, že já se zabývám technologií, která se vrací do minulosti a ty bolestivé zážitky odstraňuje, tak díky této terapii jsem si odstranil tady ty bloky a dneska už tu trému, jak bych to nazval, dneska je ta tréma taková, že tě trošku zašimrá v bříšku, je to také příjemné, ale rozumím tomu, co to je, mám s tam ty emoce odstraněné, takže dneska mě to vůbec nebrání k tomu podat výkon, jaký potřebuji. Kdysi mě to strašně limitovalo. Já jsem zapomínal, já jsem v zápase 30% výkon dal. A to má spoustu sportovců. Jo? Na tréninku prostě mistři světa, nejlepší. Přišel zápas a úplně prostě nic. A to jsem měl i já. Takže dneska je to tak, že ta tréma nemá na mě dopad. Vůbec mě neovlivňuje. A těším se, díky tomu si to užívám a jak se vypořádávám s trémou, já jsem se s ní vypořádal díky vědě Dianetika, která odstraňuje minulé bolestivé zážitky, to je můj věc. To právě byl k tomu i doplňující ta druhá část té otázky bylo a pomohla ti s tím Dianetika, jestli ano, tak jak, takže to si takom řekl vlastně do těch minulých životů. Bylo to v minulém životě nebo v tomto životě v minulosti? Jakoby, jestli ta... Zrovna ta tréma byla zážitek z tohoto života, jo, protože vemte si dítě, jo? Máte dítě a když se podíváte na dítě, ono jde mezi cizí lidi a jde k němu na 5 cm a začíná na něho mluvit, nebo se mu začne dívat do očí a maminka, Ježíš Maria, pojď sem, to je divné. Že ona má z toho divné pocity, ale to dítě trému nezná. Ono si stoupne před lidi a začne zpívat jak nic. Jo. Takže znamená, že my jsme někdy tu trému neměli a najednou ji máme. Logicky, vědecky, se na ten člověk musí zamyslet, že někde se muselo stát něco, co způsobilo, že od té doby tu trému má. A já
Co znamená, že když člověk najde ten bod, ten pravý důvod proč, tak to zmizí a tak to fakt je. A já jsem našel v tomto životě ten důvod, proč jsem tu trému měl, kde to začalo. Odstranil jsem s tam ten psychickou bolest, kterou jsem tam měl a už mě více neovlivňuje. No takže to bylo vlastně z minulosti, jakoby z minulého času, když jsi taky byl jakoby dítě, nebo tam byl třeba nějaký, že jsi stál před tabulí a něco se tam stalo. Přesně tak. Já nebudu dávat přesně konkrétní můj, protože to je osobní, ale dám příklad třeba, co jsou reálné a nebudu jmenovat, ale jsou lidi, kteří končí se sportem kvůli toho, že přesně ty zdal ten případ, co je jeho zkušenost, u tabule ze směšnění jo, ve škole. A to je proto dítě tak psychická bolest, že třeba 20 žáků, spolužáků se mu směje u tabule, že něco neví. No. A on zažije takovou psychickou bolest úplně, že se rozhodne a už ne. A teď kdykoliv se má postavit před lidi nebo před někoho, tak už znova prožívá ty emoce, které měl, když byl to dítě. Jo, ta mysl má taky stroj času, že prostě ona dokáže staré emoce a staré bolesti dát hned do přítomnosti. Jednoduchý příklad, člověk, co má strach z vody, se málem utopí v dětství, tak pak vidí vodu ve 30 a začne cítit strach, že? Jak je to možné? Že to se stalo, když mu bylo 5. Ale ta mysl dokáže vytáhnout ty bolesti a dát je do přítomnosti. Tohle je právě třeba se zbavovat i jako zvědomovat to. Já mám vlastně taky takovou metodu SRT a vlastně taky jsem před tabulí, byl prostě fakt špatný a taky jsem předtím, než jsem šel do toho rádia, tak jsem taky nemohl vůbec mluvit veřejně. Aha. Teď mi to nedělá problém. Vidím. No, už je to prostě v pohodě. A když jsem vlastně dělal, když jsem byl právě před tou tabulí, tak jsem dělal právě referát na to 11. září, když se to stalo. Hezky. Takže to bylo v tom roce 2001. Takže to bylo fakt? Někdy. Kolik ti bylo? No, to bylo někdy na třetí stupeň. No, tak jako já jsem 91, takže já nejsem zase tak starý. Ale prostě dělal jsem právě referát na téma 11. září, ale samozřejmě, co řekla televize, jo, prostě jenom jsem to jakoby si připravil. Ale to jsem byl mladý. No to jsem byl mladý, ale zajímalo mě to hodně. Jako... A ty vzdával předtím o tom referát, jo? Jo, 11. září, no. Takže já jako jsem super. Taky byl s tím... Byl jsem s tím taky jako to já jsem vždycky věděl, že je něco špatně, jo? Ale právě až potom díky ty tvý hudbě, díky tomu evoluci vědomí a díky začátek Eckhart Tolle, že jo, to jsou ty začátky, tak jsem začal vlastně chápat, co je jinak a už se s tím dá pracovat. A ne když má člověk stokrát proč, jo, furt se ptá proč, prostě se na to musíme odpovídat a musíme si to jako vysvětlit. Tak já bych dal tu první písničku, jelikož jsme se tady předtím bavili o těch iluminátech a o těchto těch všech zvěrstvech, co na nás páchají, tak vlastně úplně první písnička, kterou si pod názvem Revolta vydal na svém prvním albumu, tak bylo Otevři svou mysl, i když já si myslím, že to bylo nějak to Povstaň s láskou, ne? To byly ty první, nebo jaký... To je úplně první song Revolty. Jo? Úplně první. Jako Otevři nebo Povstaň Otevři láskou. Svou mysl. Tak, super. Úplně první. Já si právě pamatuju, když jsem na YouTube sledoval vlastně Až se naše děti zbudí a Povstaň s láskou. To byly dvě, co jsem tě jako poznal, takže si pamatuju nejvíc. Takže si pustíme Otevři svou mysl, no a potom se zase vrátíme, takže pište otázky, pokud máte, no a nyní už si užijte poslech. Já ale víš, co nejvíc mám rád, se týče jako nejupřímnější song o světě, Až se naše děti zbudí. Teď nás poskoval furt dokola. Z toho máme taky hlášku 60 vajec, teda 6 vajec za 60 korun, to je vážně výběr, ne? No, to je prostě... Vždycky, když koupíme biovejce. Jo, vždycky biovejce na to čumí, říkal si, to není možný. Jo, to je skvělý song. Je to tak ta doba, že? Teď vidím taky spoustu věcí jinak, ale je to tak na rovinu, že já jsem třeba přemýšlel. Já už proč nedělám třeba tak tvrdé, protože jsem byl hodněkrát na různých vystoupeních a teď máš třeba pro mládež. A já jim nechci dávat. Přesně nechceš je programovat. Že? Tak, nechci jim dávat, že svět je zlý. Nechci jim dávat, že svět je... Já jim právě, že ty jak dokážeš člověka vychovávat, takže mu dáváš realitu světě. Pokud vychováš dítě v tom, že život je těžký. Život je těžký. Tak on si vytvoří život, že život je těžký. Přesně tak. No a když... Já už musím mít taky zodpovědnost, že mě poslouchají i 14, i 13 let třeba děcka. Musíš předávat dobrý věci. Jo? Právě. A teď je to také najít tu rovnováhu mezi tím, že chceš
i být jako tyto věci, protože já se mě furt zajímám a furt jakoby, tak jsou, oni se nezměnili, ty rodiny to furt kontrolují. To je furt ale stejný, já mám taky pocit, že já už jsem to do těchto songů dal, tak proč to dávat pětkrát, že? No jasně, takže jo. Ale jdeme na to, tak si dej mikrofon, tak dobrý. Tak jsme tady zpátky po písničce. Dnešní vysílání je jak natáčeno televizí Příznaky transformace, tak i streamováno Markovo telefonem. I tady živý vysílání bude to na YouTube, takže záznam bude víc než dost, protože tenhle ten host je prostě pro studio Rokycany velice výjimečný. A já tady ještě začnu jednu věc, kterou jsem si nevšiml, ale říkal si o tom v tom živém streamu. Ještě asi možná jedna z posledních otázek na album Evoluce vědomí. Ty jsi vlastně říkal, že jsi nějaké písničky smazal. Tak jsem chtěl zeptat, jakoby z jakého důvodu nebo... Super dotaz, který je aktuální, což je bomba. Je. Teď jsme se o tom i v pauze bavili, že vlastně mám zodpovědnost za to, co se šíří ven, že? A ten YouTube, jak dáš něco na YouTube, tak to už tam je navždy. Že? A samozřejmě já nechci, aby se šířily informace nebo moje postoje, které by nezpůsobovaly dobro. Takže třeba v roce 2012 jsem nepřemýšlel nad tím, že já jsem smazal z YouTube song Někdy ztracený. Jo, jako první. A to z tohoto důvodu, protože já tam dávám taky názor, že někdy mám taky pocit, že lidstvo je tak zlé, že bych se nedivil, kdyby skončilo. A já jsem měl fakt depresi, fakt jsem byl v bolesti, tak jsem to dal ven, jo? Takovou tu frustraci a jako také zanevření nad lidstvem. Že utec od lidstva, utec do přírody a jít pryč. Ale teď už to beru jako zbabilost. Teď já jsem ve stavu, kdy já miluju lidi. Mám rád lidi. A i když se dějou špatné věci, tak nezanevírám na ně, že... Prostě lidi mají tolik problémů, že bojují sami se sebou, že když se špatně projeví, zaútočí, nebo jsou nezdvořili, nebo jsou neslušní, tak dobré, prostě dokážu to už lépe tolerovat. Předtím jsem byl taky agresivní a taky, že zanevřel. A teď spousta lidí se s tím stotožnilo, že jo, jo, to lidstvo je hrozné a mně už se tento názor nelíbí, já ho nechci šířit. Já chci, aby lidi měli pohled na lidstvo, že lidi jsou dobří, a pojďme tolerovat ty špatnosti, které tady máme a pojďme s tím něco dělat, zlepšovat. Takže já už nechci, aby někdo teďka, že moje songy furt noví posluchači začínají poslouchat. A to jedno, že to bylo v 2013-12. A on si poslechne teď song Někdy ztracený, kde je taká negativní jako bolestivá emoce a taky bolestivý pohled na lidstvo. A on jo, jo, fakt to je tak. A to já už nechci. Takže jsem to smazal. I když je úspěšný, přes 2 miliony views, mě o to nejde. Mně nejde o ten úspěch. Já to dám radši pryč, nechci ani peníze z reklam, ale chci ať se šíří novější názory, které vnímám, že jsou lepší. No, k tomu ti řeknu takovou velice osobní věc. Když jsem v roce 2013 byl na tom tak špatně, že jsem přemýšlel, že se zabiju, tak vlastně jediná písnička, která mi pomohla to neudělat, bylo Někdy ztracený. Jo, že jsem opravdu byl na tom hodně špatně, jako s tím, jak funguje svět, jo, prostě znáš to. A fakt jsem už přemýšlel, jak z toho ven, jak prostě, že s tím něco udělám, že tady nechci bejt. A pamatuju si, jak jsem seděl v práci, prostě kouřil jsem a říkal jsem si prostě, že to asi skončím. A v tu chvíli jsem si prostě pustil tu písničku a to mě neskutečným způsobem nabilo, že jsem s tím jako souhlasil, že to taky prožívá někdo jiný a dá se, že jsem si to rozmyslel, jo. Takže ta písnička má velice jako špatný vliv, jako to rozhodně, ale kdykoliv jsem měl jakýkoliv deprese, tak mě z toho ta písnička vždycky pomohla se dostat. A víš proč? Protože ta emoce, v které jsi byl, ten stav byl ještě horší, než která byla tam. Možná asi jo. No. A tím, že byla horší a nižší, tak ona i když byla tak špatná, tak tím, že ta tvoje byla ještě tak hroznější, jasně, že ti to ještě trošku mohlo vytáhnout. No to rozhodně. To jako rozhodně. Ale tak hodně třeba... se stávalo právě, to mají opačný efekt, že někdo je šťastnější a teď poslechne ten song, jasně, a ho to stáhne dolů. Přesně tak. No. Takže je pravda, že může to způsobit, ale co je z mého pozorování, že hodně lidí to tam udržuje. Jasně. Udržuje. Jo, jo. Ale je zajímavé, co říkáš? Že já jsem v minulosti v životě ještě dávno, když jsem bojoval se svojí psychou, tak jsem ty myšlenky, že nechci tady být a tak dále, jo? Tím si projde spousta lidí, který tohle to jako odhalí. Takže ta myšlenka je jasné, že tam je důležité, že člověk neudělal ten čin, že? A proto to může zafungovat. Že
To je tak jako nízko, tak jak taká bolest, tak depresivní, že někdo ještě je víc depresi a ho to trošičku může pozvednout. No tak v tom to je třeba dobrý, ale takových případů je málo, takže rozhodně s tím souhlasím. A pak ještě druhá písnička? A druhá písnička, měl si pravdu, dědo, že bych to opravil s veškerou úctou k mému dědovi. Měl si svoji pravdu, dědo. Já už mám teď svoji. Jasně. Že já jsem jednu dobu změnil názor a zase, jo, podíval jsem se na nějaké dokumenty a teď jsem viděl, jak prostě v té Číně ty děti, jak vlastně Nike, Adidas a tady ty komerční značky vykořisťují prostě, ukázal nějakou továrnu a říkám, to je hrozné, tohle, tak to od teďka už nikdy v životě na sebe nedám Nike a Adidas, také rozhodnutí. Z těch informací, co jsem měl, že? No a poslední dobou já jsem se o to zajímal, mám taky svoji značku oblečení a mám aj kamaráda, který šije v Bangladeši. A říkám, a to je jako špatné. Pak mám druhého kamaráda, velká, obrovská firma, nebudu jmenovat, a velmi úspěšná, a z Číny. A teď oni mi ukázali, že tam byli. Kde byli, jak to tam funguje a že to není tak. Že jasné, může být, já nevím, z tisíce továren, jedna, dvě, kde je idiotský šéf. Jasně. Idiotský šéf, který to takto vede. Tak to máme i tady, že jo? To máme i tady, přesně tak. Jenže ty, když uvidíš přesně v tom dokumentu a teď si to zesumíruje, že to tak je ze vším, tak to... No tak to si vlastně na sebe nemůže vzít nic, že jo? Právě. Takže já jsem pak měl kamaráda a on říká, hej, já v Bangladeši, tak kou továrnu, oni mi líbou ruce, když tam přijdu a děkuju, že tam u nich šiju. Oni mi děkují, že jinak bez toho by ty děti umřely. Že by neměli vůbec nic. Já díky tomu, že šiju u nich a teď, ty brďo, realita, osobní zkušenost. Jasně. Versus dokument, který jsem přijal názor od někoho jiného. No takže já značkové oblečení je značky, já už to vůbec neřeším. Vůbec to neřeším, vůbec neřeším tady, jak jsme se jí bavili, ale mám tu melouny, krásné. Hej, normálně domácí melouny. České republika, takže no, my už kupujeme jenom z České republiky. To jsem furt fanoušek toho, ale strava taky už nemám taky radikální názor, jaký jsem měl zase. Viděl jsem dokument, kde ukázali, jak to je všecko hrozné a tak dále. Tak zase na základě toho uděláš rozhodnutí. A u mě jako rapera je problém v tom, že ty máš nějaký momentální názor a teď já jsem taký člověk, že všechno, když něco dělám, tak na 100%. Že něco zjistím, že je pravda a hned to všude říkám a hned se podle toho chovám. Ale jsem i člověk, který má rozum, že když zjistí, že skutečnost je jinak, tak to dokážu takhle změnit. Protože lidi jsou často, že fixování, že ne jenom tak, železná košile a bude to jenom tak. Ale já jsem taky člověk, že když něco zjistím, že je tak, dělám to tak. Když zjistím, že je to jinak, začnu to dělat jinak, nemám s tím problém. No takže i ta strava mi začala, že můj zákon ve stravě je nemít stres. OK, když nestíhám a jdu do fast foodu a vůbec nestíhám, dám si fast food, vychutnám si to, pohoda. Když mám čas, zajdu si do skvělé restaurace, kde mám tady vyhlídle někde v Praze, kde vyrábí jenom z českých produktů z farmy a užiju si to. Když nemám čas, koupím si číze, koupím si cokoliv a nemám z toho stres. To je zákon nad zákon, který jsem spozoroval, nemít z jídla stres. Můžeš jít zdravě, nejlepší suroviny, největší vitaminy, největší bio, které existuje a budeš furt hlavně řešit, je to dobré, není to dobré, působí to na mě dobře, nedobře, tak stejně ten stres ti způsobí větší problémy, než to, když si budeš jíst každý den fast food. To je moje pozorování. Takže já jsem v tom songu měl taky ten názor, že všechny ten materialismus, čím jsem myslel, jakože všechno bohatství, jo? Že to je špatně a že to vede svět ke zlému. Teď už to nemám. Teď mám názor, že právě to vyvíjení technologií, vyvíjení mikrofonu, vyvíjení bezdrátového spojení, auta, letadla, však chceme do vesmíru. Tak ať technologie postupují. Mobily, že to je bomba. Já jsem kdysi měl též starý mobil, nic nebudu mít, ale díky tomu, že mám teď ten iPhone, tak můžu teď živě streamovat. Jasně. Jo, můžu být v kontaktu s lidmi, můžu dělat perfektní fotky, můžu dělat videa, kterých se stříhá. To je úžasná věc. Ty technologie nám vždycky jenom dávají to, co my tomu dovolíme, že jo? Pokud přesně se staneme tak otrokem počítače, telefonu nebo já nevím čeho, virtuální reality, tak to není chyba té technologie, že jo? Přesně jsi to říkal, že to, za to už nemůže ta technologie. Že někdo říká, Facebook je zlý. No, on jako jo, on je zlý. Jako. Přesně, Facebook není ani zlý, ani dobrý. Ty z něho děláš buď dobrý, nebo špatný.
co děláš na Facebooku? Chodíš tam prostě a vytváříš stránky, kraviny, dáš tam hashtagy, dáváš tam porno gify, dáváš tam prostě 60 fotek v tangách a biceps, triceps každý den, anebo sdílíš dobré myšlenky, dobré názory, pěkné citáty, informuješ, úžasná věc Facebook. A takhle je to i s penězma, že jo? A Ježíš, jsem na to chtěl navázat, přesně. Tak je to i s penězma, jo? Dneska já tež jsem začal vydělávat první velké peníze, jako Revolta, a teď jezdíš ve staré oktávce, nemáš tam ani turbodiesel, 60krát se málem zabiješ, jo? Jezdíš po koncertech, pomáháš lidem, ale furt stres, jestli se zabiješ nebo ne, že? Protože předjede auto, to je prostě... A pak vyděláš prostě prachy a koupíš si za 400 tisíc krásnou novou oktávku. Ježiš, to si vychutnáš, jsi všude na čas, není to žádný stres, pohodička, dobře, jsi to pohodlí. Jasně. Úplně bomba a zjistíš, že lidi, no ty jsi komerční, ty si kupuješ auta, ale zase, můžeš si tím ulehčit život, no, jasně. Anebo budeš to... každý den fotit a budeš o tom rapovat, hej, kupuju si auta, jo, to je ten rozdíl, můžeš to využívat dobře a můžeš to využívat špatně. Takže jo, lidi si často myslí, jakože bohatství a tak dále, já nechci být milionář, já chci být miliardář. Jasně, protože když budu miliardář, tak budu moc lépe a efektivněji pomáhat druhým. Já jsem na charity a na různé pomoci za svoji kariéru dal přes 200 tisíc. To lidi ani neví, ale je to krásný pocit, že můžeš vzít třeba 50 tisíc a přispět na nějaký projekt. Můžeš vzít a můžeš pomoct tam těm. Můžeš vzít, můžeš si adoptovat dítě z Afriky, můžeš to a můžeš díky těm penězům ještě lépe pomáhat. Takže zase peníze můžeš využít tomu, abys lépe pomáhal a dopřát si pohodlí, které si myslím, že člověk, kdo už by jiný měl být na této planetě miliardář, než lidi, co pomáhají druhým? No, lidi často mají spojené, že přesně, děláme, pomáháme člověku, tam by neměly být za to peníze. A ty mají většinou ty bloky právě. Přesně tak. Ty lidi, a oni si to tak vytvářejí. No jasně. Ale já mám názor, že lidi, co pomáhají, sdílíte o světu, děláte dobré věci, a mají miliony. Protože miliony mají ti, kteří dělají špatné věci, třeba politici za nic a tak dále. Proč by to neměli mít lidi, co pomáhají druhým? Takhle to třeba repuje, takhle to repuje suverénu, že vlastně duchovní neznamená být chudobný. Přesně, jo? Tak. To je přesně. Právě to, když oni prostě přesně. Řeknou, hele, ten pomáhá lidem, bere si za to prachy, to není duchovní. Úplně člověk. V pořádku. To jsou právě ty dogmata, které ty lidi mají, jo? A pak jsou právě chudí a nemůžou zasáhnout větší počet lidí. Jo? Jo? Proto je důležitá i propagace, všechno. Já teda... Tuhle tu první hodinu bychom brali tu minulost a pak bychom se tu druhou hodinu dali na tu budoucnost. Protože... A ještě doplním jenom. Jasně. Ježíš, naučit lidi rybařit. Jasně, no. Ne jim dávat, dej. Lidi si často myslí, že pomoc je, že dáš někomu něco zadarmo a že album jim dáš zadarmo a to jim dáš zadarmo a na koncert jim všem dáš trička zadarmo. Jasně. Ne. Naučit je být schopný. A já všem teďka už poslední filozofie moje je, peníze může vydělat kdokoliv, ale nesmíš mít k něm. První předpoklad je nemyslet si, že peníze jsou špatné, protože když si budeš myslet, že peníze jsou špatné, to je i to, co já jsem kdysi možná trošku šířil, takže taky, si teď sklízím to, co jsem zasel. Když si budeš myslet, že peníze jsou špatné, tak tobě nikdy nepřijdou. A ono taky záleží, jak má člověk nastavenou tu vnitřní hranici těch peněz, jo? Že třeba já jsem to měl tak, že když jsem v práci dělal přes časy a vydělal jsem si třeba o 10 tisíc víc, tak tu chvíli se mi rozbilo auto a musel jsem dát 10 tisíc na opravu auta. Jo? To bylo prostě neskutečné a já furt si říkal, jak je to možné, jo? Prostě, no to je proto, že ty máš vnitřní hranici, že si vyděláš 15, 20 měsíčně a jakmile bude něco přes, tak vždycky ten vesmír ti sešle něco, aby si o ty prachy přišel, že? Přesně, no. Přesně to tak je. No. A můj největší zlom ještě, abych to zakončil o penězích, byl, když jsem chtěl natočit videoklip, znáš ten pocit, který je teď můj nejúspěšnější videoklip, strašně moc pomohl lidem a já jsem měl krásnou vizi, jak natočit ten videoklip. Teď jsem měl tu vizi, jo, a ještě jsem nebyl finančně jako na tom úplně dobře a teď jsem šel, že to chci takto natočit a oni mi řekli 100 tisíc. A teď já jsem mohl udělat dvě varianty. Peníze jsou hrozné a tak dále, je to hrozné, já to kašlu, natočím si to na kameru domácí, anebo vzít to jako vizu, dobré, já někde seženu. Tak jsem těch 100 tisíc vydělal, protože jsem připustil ve svém vesmíru, dobré, potřebuju peníze, na dobrou věc. Já jsem je sehnal během měsíce, vydělal, jo,
A natočil jsem ten klip a teď si říkám, tyjo, to je dobré mít peníze. Šlo to, že? To je dobré vydělat 100 000 měsíčně, protože můžeš natočit klip, to je aj teď. Já točím 12 videoklipů a já jsem poslední rok neměl ani jeden koncert, pomalu. Vůbec jsem si nevydělal hudbou. Já jsem si rozjel takový biznis, že jsem si vydělal na všechno a celé si to financuju sám, protože to je ta svoboda. To lidi ani neví, ale finanční zabezpečení je nádherná věc, když máš dostatek peněz na to, abys mohl dělat, co chceš. A jenom díky tomu, protože já jsem přesně mohl být a furt nadávat, že to je hrozné, to vydělávání peněz, to je všechno o penězích a je to všechno hrozné, a být někde v koutě, anebo se naštvat, vydělat velké peníze a udělat velké projekty. To rozhodně má smysl. Jo. No, Martin Luther King jezdil v krásných, nádherných Rolls Roycech a zachraňoval svět. No a co jako? Však to, když člověk zachraňuje svět, ať má ten Rolls Royce, kdo jiný by ho měl mít? Kdo jiný by se měl vozit v kočáře, než člověk, co zachraňuje svět? Přesně tak, přesně tak. Já s tím jako jedině souhlasím, já jsem taky neskutečný problém s penězma. A taky jakoby první věc, co mi napadlo vždycky u peněz, bylo, lidi kvůli něm dělají špatné věci, že jo. A právě manželka mi říkala vlastně, a co je ti do toho, že kvůli tomu děláš špatné věci vlastně. Ty to nechceš dělat, že jo, ty to neděláš, tak prostě ty si je zasloužíš, že jo. A v tu chvíli ta hojnost prostě se jako zvedla a všechno. Pěkně. Takže taky už se mi mění ten pocit. I pořád tam mám nějaký ty bloky, jo, že prostě že zkazí a takovýhle, ale to, furt, no. Furt to si myslím, že má většina lidí, protože jsou taky ještě sliby jako chudoby z minulosti, že jo, od minulých životů, prostě v tom náboženství. A tady je komunismus. Prostě, přesně tak. No, tady prostě, byl, naši rodiče vyrostli v komunismu, vyrostli v komunismu, kde je vlastně udržovali v nedostatku a nevyčnívej. Že když vyčníváš nebo jsi, tak jsi zlý. A hodně je tady. Bohatý rovná se podvodník. Přesně tak. Bohatý podvodník. Takže přesně, já si koupím motorku, dám fotku s motorkou a někteří lidi, no to je falešný. On zaprodanec. Ne, zaprodanec, ne? A někdo krásně napsal, ne? Ano. On spustil, 7 let dělal muziku, než se dostal k tomu jako Revolta, dřel, makal, vydal 4 alba, pomohl tisícům lidím, jenom proto, aby si pak mohl koupit jednu motorku. A dát to na Facebook. Prostě, dát to na Facebook. To jsou, jo, ale tam právě vidíš, jak ty lidi mají ty svoje podvědomí programy, jo. Vlastně hejteři to tě musel pronásledovat celý život, jo. To je, jako, jo, já vidím, co lidi hejtujou za naprosto běžný příspěvky. Jo? Například někdo na Facebooku řekne, že má křečky na rozdávání a tam se sejde 60 komentářů naprosto nenávistných. Ty lidi jsou opravdu šílený. Je to a člověk se tím nesmí nechat stáhnout dolů. Že jo? A s tím si ty hodně bojoval. Jo? S těma bolestma od těch lidí, s tím, jak vlastně, co pro ně všechno děláš a co se ti jako vrací od nich. Že jo? Ej, to musím říct, že nebýt právě Dianetiky a Scientologie, tak já bych se s tímto nevypořádal. Já jsem dělal hudbu s čistým záměrem, už od evoluce vědomí, pomáhat lidem, a furt někdo ti na tebe nadával. Furt. A ty nechápeš to, že ty pomáháš, děláš dobro, a teď někdo vytvoří teorii, že jsem nácek. A normálně mi zakazovali koncerty, koncerty, že jsem nácek. A teď přemýšlí nad tím, jak je to možné? Jak je to možné, že normálně máš třeba 100 lidí, kteří na tebe útočí, že jsi nácek, ne? A říkáš, a úplně přesvědčeně. Jo, tak jak teď, že on je falešný, on to dělá pro peníze. Že normálně lidi, a ty s tím tak bojuješ, že děláš dobro, a teď lidi na tebe utočí. A samozřejmě to ti na psychiku... No to... Jo? To ti na psychiku z toho úplně... Já jsem se nedávno bavil, jsme měli pěkný rozhovor s Danem Landou, a on říkal dobrou věc, že jsme tak kecali, a on říkal super věc, že kdysi tohle nebylo, protože kdysi nebyl internet, ne? Takže ty jsi vlastně vydal CDčko, udělal si s kapelou nějaké písničky a vzali si to od tebe jenom fanoušci. Jasně. A poslouchali to jenom fanoušci. Takže nikdo ti nemohl dát jako hate v podstatě. Jasně. Ale dneska je to tak, YouTube. že ti poslouchají i ti, co se jim ta hudba nelíbí. Jo, jasně, a já nechápu tento princip, já třeba nesleduju to, co se mi nelíbí. To je jako jít na film a být v tom kině. A jo, i pro ty, co mě sledují a nelíbí se jim, co dělám. Tak to je jak dívat se na film a říct, to je debilní film. A furt tam se dělá. To je debilní film. To je blbost. Ježiš, to je blbost. To je hrozné. Tak se zvednu a odejdu z toho filmu a jdu na jiný.
Přesně tak, no. Ale oni si potřebují stěžovat ty lidi a potřebují hlavně toho člověka dostat na tu stejnou vibraci, že jo. A jakmile se člověk tomu nechá vyprovokovat, tak tu chvíli oni vyhráli a pokračují dál. A já jsem taky měl různý hejtery tady na Svobodném vysílači, to máme taky. A on, mě vždycky pomůže jim psát jakoby to, co oni chtějí slyšet, a oni pak přestanou, protože vlastně, jakoby, že tě ne, jo, že třeba něco napíšou a ty napíšeš děkuju moc, vezmu si to k srdci, jo, a oni jsou úplně ztracený, protože to není ta emoce, kterou oni čekali, že jo. A taky vlastně... Jsi hodně vysoko. No, a taky vlastně nám taky zakazovali jako dělat rozhovory, já jsem chtěl dělat přednášky, protože já mám přednášky o 7 pilířů jako iluminácký nadvlády a taky mi to v Ostravě, mi to nepovolili v kulturáku, že jsme svobodný, vysílat, že jsme proruský a že jsme prostě hrozně jakoby fašisti a všechno možný. Zdravím do vysílače, absolutně sdílím a fandím nádherné myšlenky uvádění do praxe Jiřina. Tak děkujeme. Děkujeme, Jiřinko. Já tady mám ještě otázky, které se ale hodí na tu druhou polovinu, takže ty potom se jako, pak se pomalinku převedem na to trošku to pozitivnější, ale je třeba to jakoby, vždycky je třeba pro toho člověka, aby prošel něčím tím negativním, protože jak si vlastně v písničce myslím, že jo, tak tam si taky říkal, že prostě ten člověk, který má jako jednoduchý život, tak nemá důvod cokoliv měnit, jo, a zůstane v tom, v čem je, a vlastně vůbec nemá jakýkoliv šanci se transformovat, protože vlastně nemá k tomu důvod, že jo. Že zlo může být i pozitivní, když ti otevře oči. Přesně tak, jo, to je přesně ono. Já bych zmyslel, no. Já to všechno jenom, já to vždycky jenom všechno cituju, že to mám fakt naposlouchaný, protože se mi to líbí. Já rap taky jsem začínal Eminem, jo, prostě vlastně toho poslouchám do teďka, ale prostě ten rap je skvělý médium, jak jo. Prostě ovlivňovat lidi pozitivně, že jo. A Linkin Park byl super. To víš, Linkin Park to taky... Rock s rapem, to byla taká bomba. Já jsem taky úplně zbožňoval. Ten chest rate, jo. Jo, no, o tom teď budu dělat video, protože tam jsou nějaké věci kolem toho, že to asi nebylo zase tak, jak říkají, ale to se nedá. Fakt? To... No, on právě odhaloval, nebo byl jako součástí lidí, kteří se zajímali o tu pedofilii v té Americe a takovýhle, a měl nějaký tweety na Twitteru o tom, že kdyby chtěl, takže Hillary si půjde sednout a takovýhle, takže prostě už podle mě... Já on měl ten, už... on měl ten drive tady ten, já jsem, on dělal měl i ty songy, některé songy, byli také... Když si přeložíš Linkin Park, že on to tam tahal. Přesně tak, Mike Shinoda určitě ne. To já vím, on, no. Já jsem ho vnímal Chestera právě jako i z rozhovoru, že on je taky, že on tam táhne ty protisystémové věci. Hlavně on byl takový introvert hodně, introvert, takže no. Hodně jako přemýšlivý, jo, takže rozhodně to tam musel do toho vkládat nějakým způsobem. Jo. Takže taky mi to zasáhlo velkým, ale myslím si, že to nebylo tak, jak samozřejmě říkali, že spáchal se vraždu. Já tomu prostě nevěřím a budu se o to zajímat dál. Takže tady samá chvála, co jiného, perfektní rozhovor, zdravím a fandím Honza, takže děkuji, děkujeme, když tak pište ty otázky, kdybyste chtěli, ale samozřejmě pokud budete chtít nás pochválit, nemáme nic proti. Taky to nevadí. No a pak tedy ta motivace k činům, tam samozřejmě šlo o to, jak říkáš, přestat kecat, ano, a začít něco dělat. Jo, a já si myslím, že kdyby si přišel s motivací k činu, tak by to nemělo vůbec takový vliv, jako kdyby si neměl předtím evoluci vědomí, že jo? Takže přesně. Je to prostě postupný proces, který k tomu neodmyslitelně patří. Přesně. Takže ta motivace k činům, tam už jsi byl rozhodnutý, že prostě seberevolta začal, že jo? Ano, tam byla prostě akce, jo? Přesně, že spousta lidí byli takový, že přemýšlení je dobrá věc, jo? My jsme dělali debaty vlastně i se SUVem, diskutéky, kde se diskutovalo. A 2 hodiny se diskutovalo o něčem a pak jsme se rozešli a za rok jsem třeba potkal ty stejné lidi, oni furt diskutovali. A jsme z toho unaveni. Jasně. Že my všichni všechno víme, jo? Všechno z dokumentu máme na všechny informace, všechno máme načtené a furt si o tom povídáme. Ale my potřebujeme něco udělat. Jo? Změna se dělá činem, změna se nedělá... Ano, první krok je změnit myšlení, jasné. Druhý krok tam musí být. A proto spousta lidí, kteří jsou ještě zaseknutí na evoluci vědomí, oni ještě neudělali ty kroky. A radši udělat krok a udělat ho blbě, ale aspoň udělat nějaký krok. Já jsem tohoto názoru. Přemýšlení je nic nedělání. A čím více člověk přemýšlí, tím se jeho psychický stav zhoršuje.
No, to rozhodně deprese, že jo? Takový... Přesně tak. Deprese nastávají přemýšlením. Moc přemýšlíš? Proč? Přesně tak. Kašli na to proč. Běž a dělej to, co je správné. Makej, cvič, miluj lidi okolo sebe, buď hodný na svoji přítelkyni, buď hodný na svoje kamarády, zlepšuj svoje okolí, podporuj druhé, nekritizuj a prostě akce, činnost, výsledky. To je to, co... To, co si očekával od toho Alba, taky to tak jako bylo, protože vlastně ta seberevolta se rozjela, spoustu těch lidí začalo cvičit, začali se sebou něco dělat, mě to taky hodně motivovalo, abych se sebou začal konečně něco dělat. A opravdu, když si pustíte minimálně polovinu těch písniček z toho Alba, tak máte chudí dělat prostě dřepy, kliky, jo? To je prostě něco tak nabuzujícího, že když já jsem třeba jezdil na kole, tak prostě kdykoliv mi to tam něco skočilo, tak jsem hned přidal prostě a fakt to je jako nabitej. Takže to je rozhodně skvělý. Já tady mám tady připravenou písničku, já bych nejradši samozřejmě pustil všechno, ale bavili jsme se o té s Olgou, to je vlastně to, ne počkat, nebyl jsem, jo, byl jsem tady, vlastně to a... Znáš ten pocit? Znáš ten pocit, ježišmarja, teď mi to úplně vypadlo. Já jsem se tady přejmenoval. Takže tu písničku si pustíme, protože vlastně to taky, o tom jsme se takom bavili, běžte a dělejte to, jo? Tak. Protože ze všech stran prostě slyšíte, že to nejde, že to nezvládnete, já jsem to taky doma poslouchal, jo, prostě řekli mi, hele, prostě běž k tomu pásu a prostě dělej takhle celý život, jo, plak ty daně, udělej si rodinu a pak můžeš v klidu umřít, no, prostě a to je hrozná blbost. Samozřejmě bez těch lidí by nebyl vybudovaný stát, státní ekonomika, samozřejmě těchto lidí si moc vážím, ale to jsou lidi, kteří nemají cíle, kteří prostě jsou tam, kde jsou 20 přesně let, tak. 30 let a prostě stojí na místě. Přesně tak. A přesně pro tyhle lidi je tato písnička, která by vás měla donutit, nebo jako donutit, inspirovat k tomu, abyste opravdu šli za tím svým snem a abyste opravdu začali dělat to, co vás baví a vykašlali se na ty lidi kolem vás. Přesně tak. Takže jdeme na to. Ale pak jsem se zbavil té trémy, zbavil jsem se prostě těch svých negativních těch a prostě v pohodě. Jako brácho... Jako bráchovi to zůstalo a já prostě pěkně. Jsem se zlepšil. No. Pěkně. Tak to je bomba. No. Tak to je bomba. Úplně. Tak já pozdravím fanoušky. Pozdrav. Takže čaute. Přijel jsem až teď, kde jsi, o co jde. Jsem v rádiu na rozhovoru v Svobodném vysílači. No a takový provizorní studio. A jdeme rozhovor. Jsi frajer, díky tobě jsem změnil směr svého žití. Tak to je paráda, Peťo. Jsem tam, kde jsem. Super. Jen tak dál, Luke. Proto chlastal a bere drogy, proto má ty brejle a řekl si, že nikdy si mekač a bagety nedáš a teď Ježiš, to žere. Mané, no. To je přesně ono. Já si pamatuju na tu kauzu, vole, bageta kaleta, to bylo, jak jsi měl ten Subway. Subway, jo. Jsem si říkal, ty lidi jsou fakt brýle mám, protože jsem byl na operaci s očima, Andrejko. A řekl jsem, že mekáč si nikdy nedám, to nevím, že jsem řekl nikdy. Tak jsme tady zpátky. Ale McFlurry mají dobré. Vyřizuje změnil jsem názor. Se svými fanoušky. Řešili jsme tady ohledně těch brýlí, který vlastně vy nevidíte, ale Marek je po operaci, že jo. Takže musí mít brýle, jinak by jako neviděl moc přes to světlo všechno. Takže je v pořádku, je střízlivý, udělal jsem mu test před vysíláním na drogy, na všechno. Na papírech. Takže všechno je ověřený notářsky, takže určitě nemusíte mít strach. No a když by mi ještě napadla nějaká otázka k té minulosti, tak se ještě zeptám, ale teď bychom se určitě, že hodina utekla jako voda, měli bychom se věnovat té budoucnosti a té přítomnosti. Takže ještě tady super rozhovor, držím palce, popravdě tuhle dávku emocí a motivace přesně potřebuji, tak výborně. Super. A já tady teda mám jednu věc do budoucnosti, takovou otázku od fanouška. Plánuješ děti a rodinu? Ty jo, neplánuju, no. Neplánuješ, tak, tak to já taky ne. No je to z toho důvodu, že já jsem dvojnásobný kmotr,
Takže jak kdyby dvě děti tam jsou. Jasně. Teď jsem čerstvý strejda. Jsem trojnásobný, čtyřnásobný svědek na svatbě, takže tam je ta rodina a tak dále. Ale co, proč to říkám, sranda, jak se to stupňuje, že já mám milion dětí. Jo, protože já se snažím pomáhat mládeži, dělám přednášky na školách a nevím, samozřejmě, kdybych našel ženu, která by se oddala tomu cíli, kterému chci já, jo, na 100%, tak by možná o tom uvažoval. Možná někdy, ale můj život je takový, že já mám celý svůj život zasvěcený svojí činnosti a to je cíl pomáhat největší množství lidí a dávat do toho všechno. Což znamená, že žít rodinný život by bylo odlákání pozornosti od toho, co já považuji za svůj smysl života. To je přesně to. Takže já radši udělám šťastných 1000 rodin, jo. A to mě to dá to štěstí. Ale samozřejmě jako nebráním se, já nevím, to se může změnit. Mám slabost na krásné ženy, takže... Aby ti za 10 let někdo nevyčítal, že ty jsi říkal, že nebudeš mít děti, že jo, a teď je máš. Jo, může se tak. Už budu vždycky říkat, může se to změnit. Jo. Teď to mám tak, že teď rodinu ani děti neplánuju. A ta žena, která by mohla být po boku a stíhat mi, tak už teď mi je líto. No tak to, hele, já to mám úplně to samý, protože vlastně já si říkám, že ve chvíli, kdyby jsme začali rodinný život, tak sice dám lásku dětem, ale můžeme rovnou zavřít příznaky transformace, můžeme rovnou přestat vysílat, protože je to na plný úvazek, že jo? A člověk prostě má nějaký smysl v životě a podle mě můj není prostě rodinný život. Tak. Takže já budu radši furt jako pomáhat lidem skrz svobodný vysílač, takže to rozhodně chápu. Dej si ten mikrofon trošku dál ještě. Takhle, jo. Samozřejmě byly tam nějaké ženy, s kterýma jsem si to myslel, že tak. To půjde, akorát jsem zjistil, že to nejde. Jasně. Takže uvidíme, co bude dál. No, pohodě, tak jako já si myslím, že jsou prostě lidi, kteří jsou k tomu přeturčený a lidi, kteří ne. A tak. Myslím si, že to je úplně v pořádku. Tak. Teď teda ještě jako nejdřív ty otázky, než se vrhneme na to nový album, který už bych taky rád probíral, protože to je vlastně to nejdůležitější, protože to je to, super. Co nás čeká. Ano. Takže které knihy změnily tvůj život a jaké bys doporučil? Jako moje první kniha, která mi nejvíce změnila život, a tu mi dal vlastně Adam, ti, co mě sledujou, tak budu aj vědět. Takže já i normálně přes to všechno poděkuju Adamovi, že mi tuhle knížku dal. Protože já jsem měl na střední škole také depky. Jsem měl takovou těžkou situaci v životě a měl jsem depresi. A on byl můj kamarád, my jsme byli spolu na internátě a on přišel a dal mi knížku Osho. Jasně. A já jsem začal číst tu knížku a mě to totálně z toho dostalo. Mm-hmm. Úplně taky první, že zjišťování what's a tady go. Jo? A takže největší knížka první byla od Osha. Od té doby jsem začal číst Osha a začal jsem se hodně zajímat o duchovno. A takže to díky vlastně Adamovi. A potom druhá kniha, která nejvíce mi změnila život, tak je Dianetika, 100%. Tam určitě musí být i nějaký jakoby postupy a celkově jako ti to musí vysvětlovat spoustu věcí, že jo, tahle ta metoda. Přesně, u té Dianetiky je super, že jo, spousta, tam už je vlastně nástroj, jak to řešit. Jo? Mm-hmm. Spousta filozofií, třeba Eckhart Tolle a ten Osho a tak dále, dávají tak skvělé názory, s kterýma se tak skvěle stotožníme, třeba já jsem se stotožnil, že ti to dá ten pocit skvělý, že fakt, jo, wow, to je bomba, ale nedá ti to ještě ten nástroj, jak ten život zvládnout. Přesně, jo? Že přesně, už ta vědecká část, jak postavit ten most, jo? Inženýr prostě musí vědět, jak beton, statika, musí vědět, jak ten most postavit, jo? Když jde stavět most. A to už se bavíme o to, že cítit se dobře a udělat dobrou věc. No a ta Dianetika byla skvělá v tom, že jo, spousta lidí už v minulosti řeklo, že prenatální období, když jsi v bříšku, jo, například, takže to, co se tam děje, to může ovlivňovat tvůj život. Že minulé bolestivé zážitky ti formují tvoje nastavení a tvoji budoucnost, tvůj charakter, tvoji osobnost. Jo. Ale on, půlka kniha je vysvětlené, proč a jak to funguje, jak se to domyslí zaznamenává a půlka té knihy je, jak se toho zbavit. Což znamená, jak od sebe odloupat
ty zbytečnosti, které jsme od dětství nazbírali, a vrátit se sám k sobě, k té svoji osobnosti. Mm-hmm. Protože naše základní osobnost je někde u 0 až 2 let, tam si sám sebou. Jasne. A to všechno ostatní je k nám přidané. Jo, člověk najednou se z něho stane rváč a je drsňák, prostě úplně, víš, jak se všude tváří úplně. A je drsňák. Jo, to dítě nebylo drsné, ale z něho se nějakým způsobem stal drsňák. Ne, možná ho někdy někdo zesměšnil, dal mu někdo, ve čtvrté třídě mu někdo rozbil hubu a on od té doby udělal rozhodnutí, už nikdy nikdo mi nerozbije hubu a budu drsný. Hm. A od té doby je prostě drsný. Jasně. Takže ta Dianetika je skvělá v tom, že tam je přesná technologie, jak se všechny tyhle osobnosti, všechny ty emoce, ty strachy a ty naše přidané věci k nám, že od 2 let je k nám všechno přidané. Hmm. Jo, vlastně při té metodě, kterou použijeme a to SRT, tak tam je taky dáno, že prostě 99% všeho, co máme, není naše. Jo. A to, jo, to by se člověk divil, protože když odchází z té terapie, tak najednou je sám sebou vlastně poprvé v životě a kouká, jak vlastně všechno je jednoduchý, jak nemá myšlenky, jak nemá vůbec žádný negativní emoce, nic. Pěkně. Je to prostě skvělý. Další otázka, zdravím, rád bych se zeptal, zdali se Marek považuje za pokojného bojovníka a jak by ho nejlépe mohl definovat. Hezky. Tak, já se považuji za pokojného bojovníka, který dokáže se i naštvat, určitě. Ale stále nejsem ten člověk, který by rozmíchával spory, ale věřím v to, že i pokojný bojovník někdy musí prostě zakročit trošku tvrději. Ale považuji se určitě za pokojného bojovníka, a to tím způsobem, že hlavně proto, že ten tlak je někdy tak velký, a těch jakoby cest, které ti říkají, vykašli se na to už, zanevři na lidi. Jo, protože tolik těch útoků za ten život člověk dostane od lidí, znehodnocení, ponižování, že ty cesty vedou člověka k tomu, aby byl hnusný, aby byl nepřátelský. A to je jediný, co zná de facto. Že jo? Tak, aby nedělal to, co dělá. A ten pokojný bojovník beru, že tohle přijme, že prostě OK, v pořádku, a necítí lidem nenávist, to je to důležité. Jo, někdy prostě musíš zakročit a toho člověka třeba vypadne odsud, ale necítí k němu nenávist. To je, nenávist je velmi špatná emoce, že když fakt začneš nenávidět. To je taký test, já to beru tady, že to je taký test. I přesto všechno zlé, co se tady děje a co na nás se podepisuje, tak nepodlehnout k tomu, abys cítil k druhým nenávist. To vlastně je i dobře řečeno ve Star Wars, že jo? Že nenávist vede k té temné straně, že jo? Protože vlastně ta nenávist vytváří ten vztek a to nenávist vlastně vytváří jenom utrpení, nic jiného vlastně. Protože tím my nic nedosáhneme, ničeho, když budeme nenávidět. A začne řídit tvoje činy, že? A začneme se podle toho chovat a začneme přitahovat stejnou nenávist a není to prostě správně. Tak dvě další kratší otázky. Zdravím do studia, hlavně dnešního vzácného hosta. Měla bych prosím dvě kratší otázky. Zda je nějaká možnost osobní konzultace u Marka? Mm-hmm. Dělal jsem to, ale teďka jsem tak časově vytížený a tak mám napěchovaný program na další 2 týdny, dotáčíme klipy a pak odlítám do Ameriky, že teď to není možné, ale ty konzultace, které jsem dělal já, tak je, mám takého nejbližšího spolupracovníka a kamaráda, který je teď ze Seberevolty, Rudolf Novák, který ty konzultace po mně přebral, jo? Že ti lidi okolo mě, takže já je posílám teďka k němu na konzultace. Takže pokud bys chtěla, tak na Facebooku Rudolf Novák, a v podstatě každý, kdo by chtěl konzultaci na cíle a na jakýkoliv problém, který člověk má, tak já ty konzultace, které jsem dělal já, ty osobní, na to, jak dosáhnout svého cíle a vyřešit problémy, tak teďka je dělá za mě on. Rudolf Novák na Facebooku, anebo člověk může napsat i mě na Facebook, kdyby nenašel ho, a já vám pošlu odkaz. Takže můžeš napsat zprávu mě na Facebooku, na fanpage, anebo najít si na Facebooku Rudolf Novák, výživový poradce. Tady je k tomu další otázka, která je podobná. Ptám se Marka, zda je možné se s ním domluvit zdarma zkusku ohledně Dianetiky a nejprve ten auditing vyzkoušet, ať má člověk vlastní zkušenost s tím vracením do minulosti, jak to funguje a pochopení Dianetiky, případně se s ním o tom pak více pobavit. Takže na to si tak nějak odpověděl, že... Tak já kdybych se věnoval tady tomu, tak bych díky tomu ochuzoval tu muzika. Já jsem stále v prvé řadě
jsem hudebník. Jasně, jo? To je moje věc, to je number one. A já tady tohle dělám jenom bokem, takže mojím cílem není tohle, ale mojím cílem je dělat muziku, která pomáhá lidem nahoru. Jo? To je hlavní number one. A koho zajímá třeba Dianetika, tak doporučuji koupit si knížku nebo koupit si DVDčko a tam už jsou pak další kroky, co dělat dál. Ale já osobně tohle neřeším. Mm-hmm. Tyjo, teď bude nějakých hodně otázek, teda, ale tak snažím, zkusíme to prosvištět. Další otázka tedy, zda to už je na to další album, takže to si ještě nechám, to ještě budeme probírat. A ještě tam tomu poslední dotaz. Jasně. Že doporučuji teda si vygooglit, tady po Československu je spoustu center dianetických a doporučuji si vygooglit a zajít si tam do centra. Tam jsou odborníci, profesionálové, který mu odpoví všechny otázky. Mm-hmm. Je tady teda v písničce My chceme tu změnu, si vzpomínal, aké je to zlé s teenagery a alkoholem. Plně souhlasím, ale jak by si chtěl tyto lidi změnit? Super tvorba, si top, děkujem. Jak bych chtěl změnit, tak jeden ze způsobů je sport. Takže vez lidi ke sportu. Proto i do svých písní a klipů dávám často sport. Protože když člověk začne sportovat, tak už automaticky se začne těmto věcem jako alkohol, drogy vyhýbat. Jo, já to aj vnímám. Když si jdu zacvičit, tak mám tendenci si dávat velmi zdravé jídla. Jak necvičíš, no, tak si prostě skoro... No. Takže ten způsob jak? Dávat dobrý příklad, jo, to ještě předtím. Být dobrým příkladem, makat na sobě a být skvělým příkladem pro druhé. A já kdekoliv jsem, tak já nikoho nepřesvědču, nepij alkohol, neber drogy. Já kolem mě spousta lidí třeba pije alkohol. Ale já tam jsem osobnost, jsem úspěšný nějakým způsobem a oni vidí, že nepiju ten alkohol, i když jsme třeba, já nevím, sedíme v baru. A já nepiju ten alkohol a dávám si vodu. Oni to vidí. A to je jak děti prostě, to je i u dospělých to stejné. Oni třeba možná řeknou, ale prosím tě, dej si a tak dále, ale oni to vidí a odcházejí s tím, že viděli, že člověk nějaký prostě nepije. A on uvnitř někde ví, že to je tak správné. Jasně, no a příště přijde a řekne, tak já zkusím tu vodu, že? Přesně tak, no. Přesně tak. Takže nejlepší způsob jak, jít dobrým příkladem a samozřejmě, když se bavíme o tom, jak masově, tak lídři a známé osobnosti, nejlépe hudebníci, kteří šíří tuto osvětu. To funguje nejlíp. Takže když já udělám song, že bez alkoholu sport, tak to motivuje mladé, ale zase naopak tady jsou rapeři, kteří šíří alkohol a drogy a zase díky ním spousta mladých bere drogy. No. Takže to je taky boj mezi náma. To rozhodně. K tomuhle tým otázkám bylo ještě jinak mu ze srdce přeji hodně zdaru a sil a děkuji za to, že je. A rádiu moc děkuji za tento rozhovor. S pozdravem Evelyn. Takže děkujeme. Čau Evelyn. Tak a... Pěkné jméno, tyjo. Že jo, tyjo. A teď teda ještě další. Marku, myslíš, že používání agresivity na tréninzích pro zvýšení výkonu může mít nějaké špatné následky? Dokážem na tréninku se naštvat v hlavě, ale být milý k ostatním. Pomůže mi to přejít limity, nebo jako dostat se za limity? Jasné. Jakoby negativní motivace, dá se říct. No jako ne kritika, ale taká ta... Heco, jako agrese, hněv, já používám furt na tréninku. Já právě mám rád, když se cvičí a je to taky, že pojď, jo, a zprosté slova, jasně. Já to používám, protože to tě žene kupředu, že kdyby byl trenér a on by trénoval prostě svoje mužstvo a pojďme do toho, no tak. Jasně. Ale když je, hej, co je, pome, zaber, tak najednou. Jo, jasně. No. Jo, hněv je skvělá věc, agrese je skvělá věc zase, když ji používáš. A pokud je usměrněná. Usměrněná a vědomě ji používáš. Vědomě, to je to důležité, že jo, někdo je nasraný a jde vidět, že to nekontroluje. Úplně řve po všem a nekontroluje to. Ale někdo ten hněv použije vědomě a má ho pod kontrolou, proto aby dosáhl nějakého cíle. Například při tréninku, že někoho hecuje, on už nemůže a zařeš na něho sprostě, já to dělám taky. Ale jenom on tam vytlačí ještě dva. Ale jako, jako pořád těm lidem cítíš tu lásku právě, že jo? To není, prostě, že to není jako, že by si naněřoval, že jsou kreténi nebo tak, ale prostě je to ta motivace, že jo? Tak. To je jakoby rozdíl. Používáš to. Tak, přesně. Ještě tady pár otázeček a už jdeme na to tvý album. Tady takhle. Jestli máš v plánu učit Scientologii a zda jsi se setkal s nějakým významným členem? Učit Scientologii, tak v podstatě já používám Scientologii denodenně. Jo? Mm-hmm. Některé věci,
a učit scientologii. Když za mnou někdo přijde a zajímá se, co to je, tak já mu řeknu, co to je. Já mu to osvětlím velmi rád. Takže říkám o tom lidem, když se mě na to ptají, když se mě na to neptají, tak to s nima neřeším. Když vidím, že to někomu může pomoct, tak mu to řeknu. Mm-hmm. A ta druhá otázka byla? Počkej, to bylo jako, jo, jestli jsi se setkal s nějakým významným členem. Jo, jasné. Jo, jo, scientologie je super, že... Tak oni myslí asi ty herce, nebo jest takový víš, takový dlouhý. Tak já herce neberu jako významné, významné ty, jo. Jasně, to je právě, že průser, že někdo je slavný a lidi na základě jeho života hodnotí třeba scientologii. Jasně, no. Ale scientologie je to, co napsal jeho zakladatel Ron Hubbard. A to, co je napsané v knížkách, nic víc scientologie není. To je jediné, co je scientologie. Takže všechny názory, co to je, jak to je, jak já se chovám, jestli to je, jestli je scientologie dobrá nebo ne, to není měřítko. To, co je scientologie, je to, co napsal ten zakladatel L. Ron Hubbard do knížek. A to si každý může vzít tu knížku a je jedno, že 100 scientologů přijde a řekne to, tak to je. Ne. Tak, jak je to v knížkách, když se budeme bavit o tom, co je scientologie. Jo? Mm-hmm. Tak jediné, kde to člověk může najít, jsou v knížkách. Mm-hmm. Jo, proto lidi často říká, aho, ta scientologie, ona manipuluje, oni ti říkají, jak to je. Vůbec. Ty si vezmeš knížku, přečteš si, líbí, nelíbí, zahodím. Přesně líbí, tak. Super, bomba, tady to můžu použít, to nepoužiju a tak dále. A takže setkal jsem se třeba v Americe, jo, jsou největší centra, které jsou. A tam je super, jsou otevřené dveře a jakýkoliv bezdomovec může vejít dovnitř a začít se hned bavit s tím nejvyšším velitelem. Jo. Že lidi často mají, chápete, když chcete dělat zlé věci, tak vy se budete schovávat, tak jako ty rodiny. Jasně. K Rockefellerovi se nedostaneš, k Rothschildovi se nedostaneš. Ale v Scientologii se můžeš dostat téměř ke komukoliv. I těm nejvyšším, co to berou hned, otevřené dveře, přijdeš a hned se bavíš. Mm-hmm. A to se mi na tom líbí, že to je také otevřené všechno. Jasně. No tak to je skvělý. Tady jsou k tomu ještě nějaké ještě doplňující otázky. Zda do budoucna uvažuje, že přestaneš dělat hudbu a budeš se věnovat církvi, nebo to bude propojovat i nadále. Jako jestli teda budeš dělat, jako jestli... Ty jsi říkal, že se nevykašleš na hudbu, že to je ten hlavní záměr. Že jo? Takže určitě neuvažuje, že by si přestal dělat hudbu a naplno se věnoval scientologii. Jako teď ne. Jasně. Určitě ne. Jo, teď ne. Zase neslibuju, neříkám, že, teď to mám tak, že mám plán, jak hudbou pomoci milionům lidí. Mm-hmm. Až tento plán, kam to všechno vede, já nevím, třeba zjistím, že svět se zachrání tak, že se letí posádka na Mars a musíš tam přivést nějakou zázračnou věc, která uléčí tuto planetu. A když zjistím tuto novou informaci, tak ano, třeba přestanu k zhrubu a půjdu dělat, jo, to dávám příklad takový. Jasně. Ale já se vždycky řídím, teď momentálně vidím, že nejvíce pomáhám tím, že dělám hudbu. Jo? Mm-hmm. Až zjistím, že kdybych dělal něco jiného, čím pomůžu více lidem, tak já to klidně začnu i dělat. Jasně. Ale zatím jsem nic takového nenašel. Zatím vidím, že nejvíce lidem a nejefektivněji jsem pomohl svojí hudbou. Ale když přijde nová věc, o které uvidím, tak touto věci dokážu pomoct více lidem. Mm-hmm. Jo, i v scientologii, ten vlastně člověk, který pomáhá, se jmenuje auditor a on dodává tu terapii. Mm-hmm. Ale já bych za svůj život mohl pomoct, já nevím, třeba 20 lidem, když Jasně. budu dělat tu terapii, ale hudbou dokážu pomoct 10 tisícům. Ty sledování na YouTube, já vím, že na tom tolik nezáleží, ale je to opravdu sledovaný, lidi to zajímá. Jo, takže určitě v tom pokračuji, já budu rád, já se Jasne. Těším neskutečně na nový album. To je pecka. Tady ještě k tomu doplňující otázka, proč se připojil k náboženskému směru, když ví, že jakékoliv náboženství odvádí lidi od pravé podstaty člověka? Tak já bych to asi nebral moc jako náboženství teda, ale nechám tě se vyjádřit. Mm-hmm. Samozřejmě. Jako určitě tam byla věc, která se mi líbí, že když víš, že náboženství... Já to nevím, jo. Jak říkám, já jsem člověk, který se řídí vlastním pozorováním. To je první věc, tady mám někde i mobil, já mám na mobilu napsané, první věc, tady, jo. Z druhé strany, není pro mě nic pravdivé, nikdy nepřijímám nic, co já sám nezhodnotím, že je pro mě pravdivé. Což znamená, že když přijde Franta s Pepou a ukážou mi něco, co já vyhodnotím, že mi dává smysl,
Já se rozhodnu, jestli mi to dává smysl. A to bylo to samé s náboženstvím. Já jsem předtím měl informace o náboženství jako křesťanství a tak dále, že tam je jeden Bůh a po smrti není nic. Tak s tím jsem nesouhlasil, tak jsem to označil, že to pravda není, že? Ale udělal jsem třeba chybu, že všechno náboženství. Pak jsem poznal buddhismus a buddhismus už je lépe, už je lepší, už je super. Je tam spoustu věcí, s kterými se ztotožňuju a už říkám, tak náboženství není až tak špatné. A co se mi nelíbí, že jsou lidi proti náboženství? Protože oni se aspoň snažili ukázat člověku a hledali, že nejsme jenom kus masa. Že je prostě něco víc, že jsme ty duchovní bytosti, že je tam něco prostě víc. A oni se snažili to najít. Jo, dobře, někdy to dostali se tam třeba blbí lidi a zkazili to, nebo někde to nedochytali, jo, z křesťanství. Desatero, bomba, souhlasím. Ostatní věci, že posmrtný život není a že, nebo vlastně, že nebe, peklo. Si nebe, peklo, už nesouhlasím. Ale aspoň se snažili, když byly církevní školy, tak učili morální hodnoty. Dneska nemáme církevní školy a žádné morální hodnoty se nevyučujou. Takže v tomhle bylo zase super. Takže náboženství, Scientology je náboženství. Ono v podstatě náboženství je, když nějaká skupinka věří, jo, že jsme duchovní bytosti a začnete tam mít svůj vlastní systém, združovat se a začnou tam i se točit peníze, protože to je, jak začneš mít skupinku a už musíš platit nájem, už je, jo. A to máš jak firmu. Založíš si firmu a máš na výběr SRO, AS, neziskovka a tak dále. Ty si nemůžeš založit svůj vlastní, ty to musíš si vybrat. A tak je to i z církví. Jo, lidi nerozumí, co to je církev. Církev je jakákoliv skupinka lidí, kteří věří, že jsou duchovní bytosti a začnou chtít být oficiálně, jako žijeme ve státu, tak musíš mít na všechno papír. Jasně, no. Papír, a když už chceš mít papír a musíš tam platit nájmy a peníze a výběry za služby, tak už dostaneš označení církev. A náboženství je, když skupinka nějakých lidí věří, že jsme duchovní bytosti a používají nějaké svoje metody k dosahování spirituálních nějakých výsledků. A když už tam máš nějakou metodiku, jak toho dosahuješ, jo, křesťané mají Bibli. Buddhisti mají budhovou cestu, že? Nirvánu. My máme auditing. To je technologie, kdy se navrácíš do minulosti a tam zjišťuješ pravdu. To je to, co máme my. A když už používáš nějakou technologii, tak prostě dostaneš to označení náboženství. A oni mu říkali tomu zakladatelovi L. Ronu Hubbardovi ze Scientologie. On začal lidi se navrátit do minulých životů a v tu chvíli on už vlastně se dostal na pole náboženství. A oni mu říkali, nezakladej náboženství, ne, to nedělej, to bude hrozné. Protože dokud byla jenom Dianetika, jasně, tak to bylo v pohodě, na něho nikdo neutočil. No. A pak toto, a on říká, ale já nemůžu prostě, že mám tady pravdu o tom, že lidi se vrací do minulých životů, minulé životy existují. Prostě já budu říkat pravdu, já nebudu se řídit tím, co je jako populární a to, co ne. A já to samé, já jsem byl taky ateista, ale zjistil jsem, že minulé životy existují na vlastní kůži a tak dále. A je mi přesně tak, a je mi jedno, že to je náboženství. No a co? Pravda je pravda. Já se řídím pravdu, já se neřídím, jak věci zní. Jo? Někdo řekne, ale to, víš to, taky mi církev nezněla dobře, měl jsem s tím slovem spojené úplně hrůzu. Ale prostě zjistil jsem si, co to církev je na vlastní kůži, vlastní pozorování a OK, to je v pohodě. Ale když se vlastně jakoby označí za toho Scientologa, tak netvrdí, že všechno ostatní je špatně. Že? Ne. A to je to právě to, co v těch náboženstvích většinou funguje. Že právě, lidi to mají s tím, že nucení. Já mám Boha a ty máš jinýho, který není Bůh. Prostě. Už jdeme proti sobě, jo? To byly křížové výpravy a v lidích to tam je zakořeněné. Protože minulé životy existují, že ti někdo nutí. Jo, furt. Oni to právě říkají, ty nutíš. Já třeba někdy mluvím a lidi, nenuť to všem. Říkám, já to nenutím, já jenom mluvím. Přesně, a oni už mají pocit, že jim něco nutí, že? Jo, no, protože to mají v televizi, v médiích, že jo, ve škole, to jim taky furt někdo nutil. Tak. A pak to vidí všude. Všude. Že to neznamená, že to je pravda. Že? Proto se lidi, nic mi neříkej, no. já si na všechno přijdu sám. Přesně. Nepřijdeš si na nic sám, to neexistuje. Hej. To je jak kdyby zdal dítě a na všechno si přijde sám. Jasně, no. Každý projde si nějakýma informacema, knížkama, vlastním pozorováním a potřebuješ, proto ta hra je o tom, že tady žijeme spolu, což znamená, že si předáváme informace. Mě naučilo tisíce lidí v životě dobré věci, které jsem od nich převzal.
A já jsem naučil zase, je to úplně v pořádku. Mm-hmm. Přebírat věci od druhých je úplně v pořádku, když ti dávají smysl a ty je sám pozoruješ. Přebírat věci od druhých, když ty to nevidíš, je to špatné. Že někdo řekne, Pepa je zlý. A já, jo, Pepa je zlý. Ale když mi řekne, Pepa je zlý, tak pro mě to není pravda. Až uvidím na vlastní kůži, že Pepa se chová špatně, až pak. Musíš to taky prohnat tou svojí vlastní intuicí, že jo, a nevěřit slepě všemu, co jakoby slyšíš. Tak. Já to taky vlastně říkám vždycky na tom příkladu, že v práci jede zdvižkář, přejede ti nohu a ty zařveš, je to idiot, neumí řídit, a teď všichni, jo, to je idiot, neumí řídit, ale přitom to nikdo neviděl, jo, a nikdo jakoby to nezažil, ale přesně tak. Půlka firmy najednou ví, že ten zdvižkář je idiot a prostě, jo. A nikdo s tím nemá žádné zkušenosti. Že? Největší kontrola lidí je skrz informace. Největší. Jsme jeli včera v autě, ne? Řídíme a frajer, jsme jeli, že? A frajer úplně fakt jako strašně rychle a v uženém průnad jedničce tam klíčkoval a jel. A kámoš řídil, on říkal, no to je hovado. A říkám, jak to víš? Co když mu zavolala žena, že rodí? Přesně, jo? Spěchá. Spěchá, on jede zachránit. Je to hovado? Není. Akorát ty máš ten předsudek a tu domněnku, že teďka někoho ohrozil, jo, jel fakt jakože si řekneš, ty vole, to je policajt nebo co. Jasně, no. Takže by se to dalo označit. Ale ten, když si výše a více vědomější, tak nemáš ten prostě, není to správné mít předsudky. Přesně, to je vlastně to, co mi jako první naučil právě ten Eckhart Tolle, jako nemít ty domněnky, protože ty domněnky jsou opravdu pouze výplodem naší mysli a my to potom ještě vyčítáme těm lidem, jo? Že se o nich něco domníváme, jo? Prostě opravdu nesmysl. Teď už se pomalinku dostaneme na to album, chystáš nějaké další projekty s ostatními rapery? Nechystáš. No a v tom případě ta otázka, která už se týká toho alba, plánuješ to album nahrát ve 432 Hz? Co to je, tyjo? Tyjo, neznáš, jo? Ne. Tak to je, to, o tom si něco zjistí, protože já to mám všechno převedený. Prostě hudba se nahrává ve frekvencích 440 Hz. Aha. A před 50. letma se nahrávaly na 432 Hz. A od té doby se to změnilo. A 432 Hz jakoby otevírá čakry, prostě nabuzuje a těch 440 zase uzemňuje. A máš nějaký článek o tom? No? Hele, na internetu se najde spousty věcí, dá se to převést všechno. A když si pustíš hudbu, tu starou a pak tu novou, a pustíš si znova tu starou, tak už ji nemůžeš poslouchat. Pošli mi to, to je zajímavé. To je skvělá věc, takže to právě Suverénu říkal, že to chtěl na tom posledním albu, ale že to nestih. Mm-hmm. Takže to nový bude mít 432 Hz. Takže, ale ono to nejde upravit post, musíš to už rovnou natáčet s tím. Ale takže to je dobře. Ale určitě si o tom zjisti a zkus si to převést. A máš odkaz nějaký? No jasně, to najdeš. Hele, třeba když máš nějakou oblíbenou písničku, třeba od Linkin Park nebo od Eminema, tak si napiš do YouTube název a za to napiš 432 a najde ti to a ty si to pustíš a fakt uvidíš, že to je fakt stokrát lepší. Takže to by tě mohlo hodně zajímat. Já ti to potom pošlu na Facebook, no, to nebo jako na e-mail. No to by tě mělo zajímat jako hudebníka. Jo. Takže právě se byl ten dotaz, takže třeba až to další. A teď teda se vrhneme na to album, protože ty si vlastně vydal tu sérii těch videí, je jich asi 6, že jo? Pak jsou ty Revolta rytíři nakonec, tak vlastně tam si taky hodně ukázal, jak to lidem pomohlo, co ti psali, že jo? To musí být úžasný, že prostě co ti všechno ty lidi psali. A takže plánuješ teda nový album s tím, že budeš vydávat každý týden jednu písničku, jestli jsem to dobře pochopil. No, nechám ti, abys to představil sám, protože k tomu se váže i to velké X, které máš tady, že jo? Na hrudi, což můžou vidět živě nebo na televizi. Ano. Takže povídej. Takže je to můj životní projekt a beru to, že všechno, co se stalo od evoluce vědové motivace k činům a Snílkovi vedlo přesně k tomuto momentu. Protože jsem přišel na to, že mojím účelem a cílem je pomáhat hudbou lidem. Mě nejvíce šťastným dělat, když mi nepřijde člověk a poklepe mi na ramenu. Hej, ty jsi dobrý rap, jsi super. Dobré, ok. Ale když přijde člověk a řekne mi, tvoje hudba mi pomohla v životě. Mm-hmm. A já najednou cítím, že dělám to, co mám tady dělat na této planetě. Že to jsem já. Že to je můj účel, to je moje poslání. A cítím, tam nejde o to, že se z toho cítím super, jo, že bych to dělal proto, ale je to moje poslání, které já musím následovat. Pomáhat druhým. A tak jsem
udělal takový průzkum a zjistil jsem z těch zpráv od lidí, z těch tisíce zpráv, že některé moje songy pomáhají lidem něco v životě změnit a některé ne. A některé více a některé méně. Já jsem chtěl najít, dobře, když nějaké písničky moje dokážou u člověka, který je úplně v háji, ho během měsíce dostat do stavu, kdy je, jo, jsou také případy úplně v háji, že přemýšlí, že to skončí, k úspěšnému člověku, který řídí firmu. Mm-hmm. Ne, fakt aj takové příklady. Jo? Ti třeba nechtěli být ani na tom videu, protože někteří jsou úspěšní. Jasně, no, a už lidi, co vedou firmu, že? Jasně. Ale jsou to i mladí 13-letí lidi, ale jsou to i 40-letí lidi. Jo? A dobře, tak říkám, něco v té mojí písničce to dokáže způsobit. A já musím najít, co to je, ten faktor X, X jako neznámá v té rovnici, co to je. Takže jsem sestavil dotazník, takový průzkum, kde jsem dal třeba 15 dotazů a rozeslal jsem to těm lidem, kterým moje hudba pomohla. A tam jsem mohl zjistit, které songy to způsobují, které nástroje, který vzkaz, jaký styl, jakým jsem rapoval, jakou emoci jsem měl, jasně, protože oni mi napsali. Před tímto songem jsem se cítil takto, který mi změnil život. A po tom songu jsem se cítil takto. Mm-hmm. Byla třeba beznaděj, ztráta, bolest. Poslechl jsem si tento song a tam potom odhodlání to změnit, naděje, víra v lepší budoucnost. Což je super nástroj. Hmm. Jo, lidi často si kupují energetiáky, aby dostali energii, což je v pořádku. A v hudbě dokáže dát člověku takovou energii, že zvládne těžkou část svého života. To rozhodně. Takže jsem na základě toho zjistil, co je ten faktor X. Jo? A sranda je, já ho ještě nechci prozrat, protože je tam více faktorů, které to způsobují. Já jsem šel fakt do detailů. Je, ale jeden je hlavní, který to způsobuje. Jeden je tak hlavní, že který je ten, který jsem našel a nechávám si ho zatím pro sebe, protože já to beru jako celoživotní poslání a chtěl bych to udělat i jako vědecký výzkum právě celosvětově, protože bych chtěl učit další umělce. Jasně. Jo, vem si, že je někdo, kdo má dosah na milion lidí a začal by si podle toho průzkumu, výzkumu dělat muziku, která pomáhá lidem. On by dokázal pomoct 500 tisícům lidem. A já jsem vždycky přemýšlel, jak pomoct milionům lidí a změnit planetu. Protože ty, když pomůžeš 10 milionům lidí, ty nepomůžeš jenom 10 milionům lidí. Oni pomůžou dalším 10. A to už máš 100 milionů. Takže kdybych v budoucnosti učil ty lidi, jak dělat muziku, která lidem pomáhá, tak to je taky můj sen. A je tam spoustu dalších věcí, které nechci ještě. To je, no, tak jasně, obrovská myšlenka. Já to nebudu tahat. Že například jsem fakt toho, že někteří to pochopí, ale někteří to fakt vůbec nepochopí a ještě by to zhejtovali a já si zatím ještě držím pod pokličkou. Jasně. Ale je to tak velká myšlenka, že ježišmarja, je to celé moje životní poslání. Takže ten faktor X jsem našel a teď hledám způsob, jak ho co nejvíce zesílit, jak ho co nejvíce umocnit. A na základě toho dělám teďka první pilotní vlastně průzkumné CDčko, které změní svůj život, které jsem udělal na základě této rovnice a tohoto výzkumu, na co jsem přišel. Takže ty songy jsou poskládané tak, aby ten člověk, když ho bude poslouchat, tak aby se na konci cítil tak, že cokoliv v životě, co ho trápí, aby to překonal, rozsekal a dosáhl něčeho v životě. Aby tam byl nějaký posun. Já neříkám, že se mu vyřeší celý život, že najednou od té doby už bude všechno super. Ale co jsem přesvědčený, že spousta lidem je to dostane z nějakého bodu na vyšší bod. To jsem přesvědčen. Myslíš jako na vibrační úrovni? Taktéž. Taky. Ono to celé funguje, že na co jsem přišel, co je to pomoc? Pomoc je, když člověka dostaneš do lepšího psychického stavu a člověk v lepším psychickém stavu má lepší, pozitivnější myšlenky a my víme, že budoucnost si tvoříš tím, na co myslíš. Když člověka dostaneš do lepšího psychického stavu, on lépe myslí, protože člověk, když je v háji, jak přemýšlí, to je hrozné, já to nezvládnu, já to nedám a tvoří si jakou budoucnost, já to nezvládnu, já to nedám a furt si ji tvoří a všechno si tvoříš tím, na co myslíš. Ale když ho dostaneš do stavu, kdy je silný, kdy se cítí psychicky lépe, tak začne přemýšlet a to zvládnu, to dám, to dokážu. A když ho udržuješ v tom lepším psychickém stavu, on si tvoří lepší budoucnost a stane se mu lepší budoucnost. Mm-hmm. Takže celý ten princip pomoci je dostat člověka na lepší psychický stav, kde on má lepší myšlenky, zvládnu, dokážu, překonám, udělám, zamakám a tímto si to vytvoří. On už sám si to udělá. To není, že ty to uděláš za něho. Ty, co můžeš udělat, toho člověka dostat na psychický stav hodně nahoru, kde on už si ten život vyřeší sám. Mm-hmm. A to je to, co se děje.
A v té hudbě, protože ano, bytost má svoji vibraci. Čím více je hmotná, tím je nižší. Jo, když jdeme agrese, strach, úzkost, smutek, žal, tak to jsou také pevné, že se stáváš úplně hmotou. Ale hudba tě dokáže provést tou frekvenci do jemné, do krásné, a tak je sestavené to CDčko. Od nasranosti, nasranosti, chce vyšší, tenčí frekvenci, a tam najednou já to všechno dokážu. Mm-hmm. A on si vytvoří život, že to dokáže. To jsem se chtěl právě zeptat, jestli to bude opravdu od spoda nahoru. Od spoda přesně. Takhle bych to to CDčko je poskládané od nejnižších frekvencí, také těch nejhustějších, jasně, frekvenčně, vibračně, až po ty nejtenčí. Poslední, první a poslední song, to je tak rozdíl, první song je úplně, že bys chtěl fightovat, že bys úplně se nasral, a poslední song je, že bys odletěl. Já cítím Boha, všechno bude v pořádku, všechno je krásné, všechno je v míru. Tak, tak. No, ty si, takže ty to začneš vydávat, ty písničky, protože ty dáváš všechno na YouTube, že? Což je skvělý, protože tím pádem asi jakoby počítáš s tím, že lidi třeba budou méně kupovat CDčka nebo tak, protože vlastně... Já jsem to CDčko ani neřešil, no, fakt. Právě. Já jsem tak neměl na tom, já jsem tak ponořený do toho projektu natočit těch 12 klipů, že mě jde tak čistě jenom o tom, takže lidi to budou mít zadarmo, jo? Ale dám určitě internetový prodej, že kdo bude chtít podpořit, tak si koupí, jakože fakt, a si myslím, že tak je to správně, když člověk uvidí, že mu to pomůže, měl by si to koupit, protože by měl jako podporovat to, co mu v životě něco přináší. Ale nechávám to, v podstatě to dělám, že to lidi budou mít zadarmo na YouTube. Já jsem takhle vlastně koupil Snílka, a když jsem vlastně, já jsem vůbec nevěděl, že vydáváš nový album, a ve chvíli, kdy vyšlo, tak ve chvíli, kdy jsem to zjistil, tak jsem rychle šel na internet, hned jsem si ho koupil, stáhnout a měl jsem velikou radost z těch písniček. Teď bychom si mohli jednu pustit, ale dáme si kratší, protože já jsem chtěl pustit Svět se změní, ale dáme si kratší písničku, a to jsou Rebelové vesmíru, která je moc hezká. A nakonec, jestli na to bude ještě čas, tak si pustíme ještě Díky, protože to je vlastně poslední písnička. Pěkně, a ta všemu poděkuje, a myslím si, že to skvěle zakončí. Takže jdeme na Rebelové vesmíru. Takže ty o posledních 17 minut, já nechci, aby to skončilo. Ne, už teď jdeme na to. Tak, to byly Rebelové vesmíru, které jsou tedy z posledního alba Snílek, které vyšlo v roce 2015, možná už, že jo? Někdy na konci. No, já se cítím jako taková tak šílená faninka, ale je to tak. Takže vím spousta věcí. No a nakonec si teda dáme tu písničku Díky. Můžeš se k ní občerstvit melounem. Dám si meloun. Českým dobrým melounem. Já teda zatím nepřišly žádné otázky. Na to nové album říkal jsi, že tam bude 12 písniček. Že jo? 12 písniček. Ano. Takže to je super. To zase budu mít co poslouchat. To už, jako, už to chybí. Ale budeme na to čekat jako na seriál. Každý týden to, jedna písnička. To je dobré, že? Což je právě to, že ten člověk bude mít možnost si tu písničku nechat rozležet v té hlavě. Tak. Jo? Bude se moc nechat tím jakoby ovlivnit, inspirovat prostě, a ve chvíli, kdy to vstřebá, tak šup další. Šup další. Jo, přesně. Takže a bude taky 12 týdenní seriál. No? Jasně. Tak. A ke všemu vlastně budou videoklipy. Ke všemu budou vizuály, takže videoklipy. Je to úplně ojedinělý projekt, že 12 videoklipů ve 12 týdnech. Mm-hmm. Tak to je fakt skvělý. No a potom vlastně, tak pro nás smutná zpráva, odjíždíš do USA. Taky můj životní sen se tam dostat. Někdy se tam podívat. Kam bys chtěl? Tyjo, mně se líbí jich. Jakože, Florida. No, Florida, já spíš jakoby takový ten Kansas. Tam vlevo, jo. Alabama, jo, takovýhle ty prostě, aha, ty venkovy, víš, jako. Ale samozřejmě, kdybych chtěl do Ameriky, tak samozřejmě bych projel prostě od zhora dolů, co prostě. My se chtěli, byl ten, já nevím proč, ale pro mě to je 11. září. No, jasně. Dvojičky bylo nejsilnější. Já jsem jel do New Yorku a šel jsem přesně na to místo. To jsi říkal, no. A teď ty se... Pro mě to bylo největší taky přelomový věc, že? Když jsem se začal zajímat o dění ve světě. Byl jsi tam, kde to vlastně začalo, že jo? A teď ano, já jsem tam nějak se díval jako ještě mladý kluk v pokoji na to. A prožíval jsem to, úplně jsem mal naštvaný, že se něco takového děje. Jasně. Díváš se na to, žil si tím, a tak se formovala revolta.
A teď jsem tam stál, tam vidíš ten památník prostě, jiná budova a už jakoby nic, život jasně, jede dál, jasně. Že? Jak kdyby to... Ground Zero. Strašně zvláštní pocit jsem tam měl a udělal jsem tam právě také rozhodnutí, díky kterým teďka dělám to, co dělám, že mě to... Já jsem od malička chtěl jako s Amerikou, já jsem strašně měl rád Ameriku a právě z toho důvodu, že v Americe je to tak, že když něco chceš, tak budeš makat a budeš to mít. Mm-hmm. Tam je ta filozofie i lidí tak nastavená. Děti jsou vychovávané tímto způsobem. Chceš něco? Budeš to mít, když budeš makat. Ale musíš si zatím mít. Přesně tak. Tady jsou děti vychovávané. To bude těžké. Mm-hmm. A to se mi nelíbí prostě. Tady je zarytý komunismus ještě v lidech. To rozhodně, ta doba, kdy to ještě bylo takové složitější a nebyly taky možnosti, že jo? A ty lidi bohužel ty děti udržují neustále v těch starých jakoby vibracích nebo v těch starých situacích. Takže ty teda se budeš stěhovat, ale dočasně, že jo? Znamená to, že se vrátíš do České republiky? Nebo... Jako já tady budu jezdit minimálně co půl roku, ale plánuju každý čtvrt rok, jo? Ale říkám, nechci úplně o té budoucnosti tak moc mluvit, protože já mám rád činy a stejně, dejme tomu za rok, lidi uvidí, na čem jsem pracoval, co chystám, protože se to spustí. Jasně. Jo. Takže to teď ani nemá cenu říkat, lidi to uvidí. Do roka, do dvou uvidí, co plánuju tím celosvětovým projektem. Oni to uvidí, to vyjde ven. Tam jde o to sledovat vlastně na Facebooku, na YouTube, všechno, co děláš, protože... Budu furt v kontaktu. Budu díky internetu super věc, můžeš být kdekoliv, můžeš být přesně tak. Na Aljašce a můžeš být ve Vietnamu a můžeš stále dělat muziku a pomáhat lidem. To je bomba věc, ten internet. No a kam přesně? Do LA? Nebo... Teďka jedu na měsíc na Floridu a potom jedu do LA, ano. Takže tam budeš mít svůj hlavní tábor, ve kterém budeš teda operovat a ano. Pak sem budeš jezdit na nějaký jako dovolený zpátky. Protože já věřím, že Česká republika máš i furt v srdci, že jo? Že... Kořeny a říkám, budu jezdit na kempy, dělám kempy, zase zimní, takže dělám sebe revolta kempy, kde mi jezdí stovky lidí stále ročně, takže budeme dělat teďka i zimní kemp, takže vždycky přijedu, jdeme tomu na týden, na dva kvůli kempu, dělám kemp pro 100 lidí, namotivujou se a jdu zase zpátky. To je také ještě zatím moje srdcovka, ale říkám, je to teď. Za dva roky třeba se přestěhuju do Vietnamu a budu operovat z Vietnamu. Jasně. Já nejsem až tak jako fixovaný, že tím, kde člověk je, důležité to, co děláš a kde se ty cítíš dobře. No, bacha na ty sliby, protože můžeš říct 100 dobrých věd a jednu špatnou, dá se říct, nebo nepravdivou, ale lidi to budou omlacovat v hlavu. To je třeba jak u Dana Landie, já jsem z toho vždycky byl, že 10 nebo 20 let furt někdo prostě, že je nácek, to je... Před 20 lety byl nácek, takže cokoliv teď řekne, nemá žádnou váhu, protože vlastně byl nácek, že jo. Jo, já jsem taky čet jeho knížku, teď jsem jako viděl nějaký ty rozhovory, viděl jsem, co on začal dělat, jo, to je něco neskutečného, v čem on se začal Dane, jako, super člověk. Jako pohybovat, přesně tak. A oni furt to budou... To je Nick, jo, já dávám tento příklad, protože to asi tak nejvíce lidí zná, no, jo. No. A nejvíce lidí zná prostě, že 20 let někdo ti bude furt předázovat nějakou kravinu, která... Kterou si udělali, jsem tam mladej prostě, jo. Tady přišla jedna taková konstruktivní kritika, to myslím ze srandy. Velmi málo víš o křesťanství, problému, zlo má svou existenci a není hmotné. Tvé názory jsou jako perly házené sviním. Tak oni to myslí na mě, protože včera jsem měl díl o tom náboženství. Takže jak jsem říkal, děkuji, vezmu si to k srdci a můžeme jít dál. Gibu Akademie, no, kamarád tam byl právě na té Gibu Akademii a byl taky velice nadšený z toho. No. Takže to je skvělý. No, každopádně tvoje plány jsou tedy dost jasné, i když jsou stále zahalené nějakou tou... Co má za lubem. Přesně tak. Ten sektář jeden. Jo, to jsou ty písničky s tím souvenem. Hej kámo, říkají možná, že jsme sektáři, že jo, prostě to je... Hej, fakt normálně, největší škola pro lidi by byla jim pomoct naučit je pozorovat.
Protože člověk se na něco dívá a mu furt ta mysl předazuje nějaké, jo, on je zlý, on se hrbí, on má to a on je to, on je takový a makový. On se na někoho podíval, víte, jak se na něho podíval, ten je. Jenom naučit se, kdyby se lidi naučili pozorovat to, co je. Co znamená, vidím bílou stěnu, je bílá. A být nezávislým pozorovatelem. Nezávislý pozorovatel. To je přesně ono. Jo, a ty lidi se nechávají moc ovlivňovat svýma emocema, myšlenkama. Jo, a což zase dá se pochopit. Jo, tolik těch bolestivých věcí člověk v životě zažil, že prostě už vidí to zlo skoro všude. Mm-hmm. A zase ublíží ti, chápeš, ublíží ti jedna holka a potom co člověk dělá. Všechny holky jsou stejný. Jo? Přesně, všechny holky jsou stejný. A ty si říkáš, a on každou holku už vidí na základě té špatné zkušenosti s tou jednou. Mm-hmm. A to tak je i s těma umělcema. Ty jsi měl rád nějakého umělce a on ti udělal kravinu a teď máš další umělce oblíbeného a už jenom čekáš, kdy tě zklame. Mm-hmm. Takže... No, hele, teď mi napadlo s jinýma umělcema, s tím novým albem. Ty vlastně, vy máte s tím Suverénem na každém albu, máte nějaký společný track, bude to i teď? Je to poprvé, co nemám žádnou rapovou hostovačku, protože jasně, tím, že to je to ten osobní můj výzkum, jasně, tak já tam dávám čistě jenom ten svůj výzkum a jediné vlastně refrény se dají, protože refrén je naspěv, tak tam mám asi tři refrény, kde mi zpívají. A to je jediná věc, s kterou jsem potřeboval vlastně pomoct. Jinak tím, že je to ten výzkum, který já testuju, tak nebylo potřeba. No, no jasně. Ne, že bych nechtěl. Doufám, že mě jsou jako... My jsme kámoši. No, jasně, no, tak... Točíme spolu klipy, chodím, stýkáme se a tak... Kdyby mě poslouchal nebo viděl, tak doufám, že kvůli toho mě ty že nepozveš na nové album. On tady byl taky ve vysílání a taky si chválil spolupráci a hlavně vy jste měli v té malostranské besedě, že jste měli ty společné přednášky a ten koncert. No a mě se moc líbí ty vaše písničky, to jako, že vy jste takový yin-yang prostě, že se fakt doplňujete v těch textech a tak celkově. Takže to je teda škoda za prvý, to teda jakoby na jednu stranu, že tam nebude Suveréno a jiný, ale zase na druhou stranu bude to tvůj opravdu solovej vlastní projekt a opravdu dal si do toho všechno a proto by tam v tom měla být jenom ta tvoje energie, že? Tak, tak. Takže, no, máme 7 minut do konce, i s tou písničkou uvidíme, možná trošku přetáhneme. Žádný dotazy nepřišly, nějaký, který bych já měl, můžeme klidně nechat po vysílání. A já teďkonc teda ti dám prostor, aby si řekl nějaké svoje poslání, nebo co by si chtěl vzkázat lidem, protože to byl vyčerpávající rozhovor, řekli jsme tady spousta věcí, tak pokud by si měl něco, o čem by si se chtěl podělit s lidma, tak. Ježiš, tak to je spoustu věcí. Právě, takže proto máš ještě několik minut. No, jak jsme to tady, když to tak zhrnu. Super věc v životě, pozorovat jenom to, co je, nedomýšlet si. Jo, je to aj krásně fakt ve čtyřech dohodách od Jardy Duška. To je tak důležitá věc, fakt. A to nejenom tomu, že to ubližuje druhým lidem, to nejde, ale sami sobě. Žít v pravdě je super věc, je krásná věc. A člověk, když si domýšlí, tak on sám sobě vlastně, jo, když například byli lidi, kteří mě označovali, já nevím, zanácka, tak oni sami, oni jsou v takovém stavu, když pak teďka už víš, že to byla úplně kravina, byli fakt lidi, co si to mysleli, jasně, že vlastně jsou ve stavu, kdy nedokážou rozlišovat pravdu. Jo? A to je to stejné teď, protože já to, co dělám, dotáhnu do konce a ty výsledky budu mít furt. A teď jsou lidi, já to pozoruju, třeba 2 roky zpátky proti mě lidi někteří úplně útočili. A dneska už jsou zase, třeba mi jezdí na kempy, nebo mě podporujou a zase zpátky. Protože se ukázalo, že ty věci, které o mě byly řečeny, nebyly pravdivé. Protože já stále pokračuju, já stále vytvářím tu hudbu. Takže tam jde o to, že kvůli sobě žijte v pravdě a samozřejmě takový zákon. Kdykoliv budete mít špatné myšlenky od druhých, tak to berte jenom jako myšlenky, prostě mysl to tam háže, dobře, v pořádku, ale neventilujte to, protože, já to vždycky říkám, někdo o někom řekne, no to je debil a já. Jak by se líbilo, kdyby o tobě někdo říkal, že jsi debil? Prostě ten vesmír tak, ten život tak funguje, že ty ublížíš, je ti ublíženo. Takže už kvůli sobě neútočte na druhé lidi. Jo? To myslete o druhých pozitivně. Dobře o druhých smýšlejme. Protože když budeme o druhých smýšlet špatně,
budeme vidět špatný svět. Chceš vidět špatný svět? Myslí o druhých špatně. Takže od každého se dá vzít něco dobrého, ale tam jde o ten základní věc, ty domněnky prostě neprojevovat. Já to vždycky říkám, někdo má někomu domněnku a říkám, jak by se líbilo tobě, kdyby někdo o tobě špatně smýšlel? No, přesně tak. Neventiluj to, dobře, tak máš špatnou myšlenku o někom, tak ji hned neříkej prostě. Ale většinou je to tak, že ty lidi, co nemají rádi na ostatních, sami dělají, že jo? Jo? Může takže být, no. Říkají, ona jenom pomlouvá, že jo? A co děláš tu chvíli, že pomlouváš? Prostě je naprosto jednoduchý. Takže lidi by si měli uvědomit, že to, co je vevnitř, je venku. A že prostě to, co vyšleme, se nám vrátí. Tak, a ještě jednu věc, to chci říct. Je s váma všechno v pořádku, lidi, jo? Mm-hmm. Fakt. Často bývá přesně tak, že to je špatně, to je špatně, to je špatně, ale já to říkám i na přednáškách. S váma není nic v nepořádku. Mm-hmm. Prostě jste takový, jak jste, v pořádku. Máme svoje chyby, každý je dělá, ale i to je v pořádku, když se budeme zlepšovat. Mm-hmm. Další ano? Jo, ne, jako jestli pokračuješ? Jo. Jo, super. Ještě taká pěkné, co se mi hodně líbí, poselství. Každý v životě chce více energie a mít více síly na to dosahovat toho, co chce. Získává se to pohybem. Čím více pohybu v životě vygeneruješ, tím více máš energie. Je tady takový falešný údaj, že musíš odpočívat, abys načerpal energie. To není pravda. Lidé, kteří odpočívají, to vidíte na lidech, co jdou na dovolenou, si lehnou a po dvou dnech nuda jak svině a jsou zpomalenější. Když chceš víc energie, více se hýbej, více běhej, více komunikuj, více píš zprávy, více sdílej příspěvky, více choď do obchodu, více dělej cokoliv, ale hlavně dělej. Tím se získává energie. Není to pravda, že energie se získává odpočinkem a to, co se tady tvrdí. Mm-hmm. Chceš energii v životě, chceš sílu, hýbej se, píš, volej, oslovuj lidi, choď tam, zajdi na schůzku, zajdi na novou schůzku, zavolej novým lidem, pošli e-maily a uvidíš, jakou budeš mít energie. Seš teďka třeba někdy, zkusí to někdy. Cítíš se trošku blběji, trošku tak, jako se ti nechce věci, tak vstaň, udělej 10 kliků, 10 dřepů, zavolej 6 lidem, napiš zprávu 5 lidem a zavolej někomu, koho máš rád. A uvidíš, že za 5 minut máš tolik energie, že jsi nemusel si dát žádný vitamin, žádnou prostě, žádné ovoce, a jenom svým vlastním pohybem si vygeneroval energii. Mm-hmm. To už objevil Einstein. Energie je pohyb, kmitající částice. Co je energie? Pohyb. Ale tady je furt, já to vidím, já jsem taký člověk, co od rána do večera něco dělá. Furt, ne? A lidi mi často říkají, ale jo, zpomal trošku, ať je něco, to jsou kraviny. To jsou kraviny, to jsou ti lidi, kteří furt jim něco je, protože furt odpočívají. Lemry, no, tak. A známe to každý, taky mám někdy za měsíc jeden taký den, to spozoruju úplně, že jak mám, že nemám ten den nic na práci, tak jo, tak dneska, ale stejně po půl den mě to přestane bavit a je ze mě ten půl den lemra. Jasně. A pak řeknu, ne, a radši si domluvím schůzky hned na ráno, protože vždycky, jak tam máš něco, co musíš udělat, tak máš energii jak svině. Mm-hmm. Jak nemáš to, co nejhorší je, když máš den a nemáš, co bys v tom dělal. Nemáš cíl v tom dělat. To je hned všechno problém a to je špatně a to mě tlačí a tamta ona se na mě špatně dívá a on je nějaký divný. Prostě lidi, i proč já to říkám, že oni si na něco stěžujou, ne? Mm-hmm. Říkám, no, ty nemáš co na práci, že? Jo. Lidi, co si furt stěžujou, kritici a ti Facebook, na Facebooku, oni nemají co na práci. A oni nemají co dělat, že? Oni nemají co dělat. Proto přemýšlí nad kravinama a proto to máš jak děcka. No, jim nedáš přes den nějaký úkol nebo něco, co by měl dělat a co oni začnou dělat? Oni začnou být otravní, začnou tě otravovat, začnou zlobit. Jasně. Protože se nudí. Hmm. A to jsou aj ti hejtři. Teď jsme na to přišli, hejtři, oni se nudí. No, oni nemají se, co na práci. Tak musí prostě. Tak zlobí. Zlobí lidi po Facebooku. No. Zlobí lidi. Rychlej dotaz, kdy bude ty první videoklip? První videoklip bude srpen, ale neřeknu jasně. Přesně, kterou neděli. To už si říkal, to už tě musí přestal bavit, ne? Ne, jasné. A další dotaz, ještě poslední teda na závěr. Jestli tě podporuje rodina v tom, co děláš, a děkuji za krásný klip a písničku o kráse ženy, kde hrála tvoje mamka. Od posluchačky. Tak.
Ahoj, ahoj, jak se jmenuje? Jmenuje se Eva. Ahoj, Evičko. Jo, podporuje mě rodina. Mám teď... Jo. Na začátku samozřejmě to bylo těžké, protože když jsem opustil školu kvůli hudbě, tak to z toho bylo halo. Jo. Ale dneska už mě podporují a fandí mi, jasné. Takže super. A jsem rád, že se ti líbí tato písnička. Je přesně pro ženy. Přesně, takže... ta je fakt úžasná, ta písnička. No, díky. Je 5 hodin, bohužel písničku díky už nepustím, nebudu brát kolegovi čas. Takže já ti moc děkuju, že jsi dorazil, že jsi konečně mohl promluvit k posluchačům. No a ještě se rozloučíme. Za tyko nás čeká Milan Knop, Život je bezva, neb setkávání s neznámým. Potom nás čekají hovory u Klábosnice, Ladislav Novotný, Nebezpečí v Evropě, Evropská kulturní studia a tak dále. A poté živě Alois Hlásenský, Právo na právo. Tentokrát se zaměříme na protiprávní rozdělení ČSFR. Takže určitě máte co poslouchat. Já se loučím s dnešním hostem, s Markusem Revoltou, který jsem dorazil. No a přeju mu mnoho úspěchů a snad se ještě někdy uvidíme ve vysílání. Díky moc, kámo, bylo mi ctí a super název, Život je bezva, ten další po mně, co je, tak to se mi líbí. A já řeknu teda díky všem fanouškům, díky všem, kteří mě sledujou, podporujou a hlavně do toho žít život, energie, pohyb, změny k lepšímu, makáme, makáme. Nekritizujeme, makáme, makáme. A hlavně poslouchejte dál jeho tvorbu, Markusovo, Revoltovo, a hlavně to, co vlastně chystá do budoucna a hlavně ty nový videoklipy. Takže na YouTube to bude, jo, na Revolta TV, jak je ten kanál. Přesně tak. Od srpna se těšte na mega přísun jedajské energie zesbírané ze Star Wars. Fakt jako bude to Superman, Batman dohromady. Tak už se těšíme. Spider-Man. Takže nyní už studio Poděbrady, Milan Knop, Život je bezváne, setkávání s neznámým. No a mějte se krásně, uslyšíme se zítra ve sluneční věda faraona Achnatona s Milošem Matulou. Takže mějte se krásně a naslyšenou.